Hudební ceny Evropy 2. Já vás srdečně vítám a zvu vás na tu tříhodinovou jízdu, která bude plná skvělý muziky, skvělých hostů a budeme tady mít i VIP osobnosti, které nám ty ceny předají. Takže doufám, že s náma ty tři hodiny na Facebooku strávíte. A teď už se jdeme podívat do studia. Tak jdeme. Průvodci jsme my, tedy já, Jindra Ekl a můj milý kolega Tomáš Zástěra. Dobrý den, samozřejmě, vítejte u hudebních cen. My jsme připraveni na to všechno zahájit. Ještě potřeba zmínit, že hlavním, nebo jedním z hlavních faktorů jste i vy, posluchači Evropy 2, to znamená, vy jste volili, vybírali a hlasovali pro všechny interprety ve všech kategoriích výročních cen Evropy 2 za 2015. Ano, obálky jsou tady u nás na stole. Nás velmi zajímá, jaký vlastně měli Češi takový jako hudební vkus a hudební chuť. Tu poznáme během následujících 3 hodin až do 6, rozdáme spousty cen. Doufám, že tu uvidíme co největší duhu všech různých možných interpretů, že tady taky uvidíme strašně moc hostů a spousty věcí se od nich taky dozvíme. Ano, máme tady i catering, takže možná budeme jako duhy zároveň. Ale jako musím říct, že to začíná a naše studio je celkem poloprázdný, když jsme mysleli, že teplota bude 36 stupňů minimálně tady, ale je to právě tím cateringem, který je výborný. V každém rohu je zatím 90 stupňů. Ano, když jsme samozřejmě u cateringu a u toho, kde nás tady napájí a sytí, tak samozřejmě musíme taky zmínit naše partnery, tedy partnery hudebních cen. Rozhodně partnerem výročních hudebních cen je společnost Lenovo a ski areál Špindlerův mlýn. Vy máte velkou možnost pochopitelně vidět celé hudební ceny naživo, a to přes mnoho kanálů. Jedním z nich je Facebook, kde právě teď probíhá online přenos, jehož hlavní průvodkyní je Káťa Zíhová. Ano, Káťo, otoč to na já sebe. Já jsem tady. Tohle to je Káťa, zdravíme vás. Samozřejmě ten přenos přes Facebook, přes Mentions, to je velmi nová věc. Nová technologie a nový styl. Vy vlastně neuslyšíte úplně všechny ty podkresy, které tady slyšíme my, ale ten zásadní zvukový nebo spíš vlastně vizuální věm tam je. Krom toho, samozřejmě, Facebook je jedna cesta, druhá cesta je web Evropy 2, kde je opět přímý přenos. Ano. Na Instagramu máte možnost vidět aktuální fotografie a samozřejmě krátká videa z dnešního udělení cen. A taky samozřejmě můžete komentovat a zapojit se tak do hudebních cen Evropy 2. Vy můžete být součástí našeho éteru, protože když dáte hashtag E2 ceny, tak přímo na webu Evropy 2 se nám zobrazují všechny vaše příspěvky, které můžete vkládat. Ano. Pakliže některý z těch příspěvků budou třeba aktuální a budou zajímavý, tak samozřejmě my je rozhodně pošleme do éteru. Já myslím, že na úvod už bylo vše řečeno. Přátelé, ještě jednou vítejte u velmi zásadního rádiového okamžiku, kterým žije, nebo kterými jsou hudební ceny Evropy 2. Bude to parádní jízda, tak se to užívejte a... My teďka dáme jako absolutního vítěze z minulého ročníku song Celeste Buckingham, I'm Not Sorry, která loňské výroční hudební ceny ovládla. Ano, jako totální, absolutní vítěz. Přátelé, ještě jednou hezké odpoledne, posloucháte hudební ceny na Evropě 2. Hudební ceny Evropy 2. Tak Jindro, tak pozdrav diváky na Facebooku. Zdravíme všechny Facebookáze. Jako normálně není dobrý sedět u toho Facebooku takhle dlouho, jo, ale tentokrát vám to promineme. Seďte, buďte volí u toho počítače a solte nám to tam. My samozřejmě všechny věci, které budete psát, pakliže budou zajímavé, nebudou vulgární a podobně, tak můžeme dát i do éteru. Teď se tady vplíží strejda Tomáš. Chtěl jsem jenom upozornit, přátelé, diváci Facebooku přímého přenosu, samozřejmě i na webu Evropy 2. Všimněte si Jindrova saka, už jsme o něm mluvili při předávání slova se Zorkou. No. Jindra má lordské sako, já jsem tady zažána dneska a Jindra je lord. Já to se do takhle pěkně až dolo. Já mám pěkný ponožky vybuchne. Ty ponožky se mi líbí vlastně nejvíc. Takhle když sem dám motýlek a dám si pryč to sako, tak zdravím všechny autobusáky a tramvajáky z Prahy. A ono to není zas tak vidět, naštěstí je to proti světlu. Tak my jdeme na další hosty se podívat a zase se za váma vrátíme za chvíli. Ano, děkujeme. Tak přátelé, my se teďko vracíme za našimi prvními udílejícími, kterými není nikdo jiný než, já už se teď můžu odtajnit, je to Lukáš Pavlásek a Nasty! Nazdar! Čau! Tak my se to dáme takhle nějak na sefičko. Víte co, já poprosím možná takhle někoho, aby nás takhle pěkně natočil, já se to obrátím. Počkej. Tak, no je to takový interaktivní, co si budeme povídat. Kaš? Ještě nám čtvrt hodiny a otečíme ne, tak asi to vypadá to, že to bude asi takhle. To běží tak chlapci, co jste nám přišli předat. Aha. No právě. No, je nás tam rázem. No, tadyhle odstranit komentář. Zablokovat uživatele Romana. Nebudem nikoho blokovat. Romane, ne, neblokuj ho. Odblokuju, už můžeš psát, Romane.
Já jsem napsala něco vulgárního. Napiš třeba na stejně. Tak víš co, tak si to Lukáši chvilku podrž a no. Řekni nám, kluci, co jste nám přišli vyhlásit. No, tak my jsme přišli vyhlásit cenu za nejlepší zpěvačku celého světa, vlastně všech dob. A což vlastně, bude Conchita Wurst. Ano, možná je vesmíru. A nevíme, kdo to bude, to je možné, že to třeba bude Madonna, nebo třeba to taky nebude Madonna. Nebo nikdo jiný. Nebo to nemusí být Madonna vůbec. Počkej, a Lukáši, já vím, že ty si přines nějakou cenu speciální od tebe. No já jsem jí přines tady. Já jsem pro tu zpěvačku přines tady knížku. Tak to jsem já takhle. To je Nasty. Tak ukáž tu knihu. Káčo, kde máš tu knihu? Ještě ukáž koberec, možná to vidějí kompletně všechno. Tyhle bumerang. A takhle, já jsem přinesl knížku pro tu zpěvačku, je to takhle knížka, moje knížka z deníku ajťáka, takový humorní příhody z jedné ajťácký party. A já jsem pro tu zpěvačku tam napsal věnování, dovnitř té knížky jsem napsal věnování, napsal jsem tam pro Madonu. Ale když to samozřejmě nevyhraje Madonna, tak to škrtnu, napíšu tam pro Jennifer Lopez. A co je na tom nejlepší, že si pro to může přilétnout zcela zdarma? Ta knížka bude. Nějakou showstancem bychom to mohli zakončit. Může si proto přijít ke mně domů ta zpěvačka, já to jen tak jako nebudu posílat. Předáváme kameru Káče, tak... Kluci, už je nejvyšší čas, musíte jít předávat, takže my jdeme zpátky do studia a těšíme se, kdo teda vyhraje. No tak možná to dáme potom. Čas je neúprosný, takže my už se vás opravdu žádáme ve studiu, protože je čas vyhlásit nejlepší zahraniční zpěvačku, jdeme na to! Já to zkusím zase přehodit. Tak, už se to uvedlo. Tak jsme přátelé zpátky ve studiu. Obálka je samozřejmě zapečetěná. Ano. Kluci, máte obálku? Já jsem si chtěl ozvat kaníčku tady a... A vypadla ta obálka cestou. Obálku nemáme teda vůbec. Já vás půjdu dojít, z mé strany si to dáme. A tady už jsou výsledky. Už máme výsledky. Takže mi vyhlásíte zároveň. Vítejte na Evropě 2, posloucháte dnešní výroční hudební ceny a jejich předávání. A my nebudeme chodit kolem horký kaše. Já myslím, že je čas rovnou přijít na naší první kategorii a na naše první dva hosty. Tentokrát to jsou muži doopravdy mnoha umění různých. Je to Lukáš Pavlásek. Malíř a zahrádkář. Ano, a samozřejmě taky Petr Nasty CDH. Sadař. Nazdar chlapci. Spletu a vyšívám. Nazdar chlapci. Hlavně si sadář, to je známý. Ano, je dobrý, že nemusíme pokládat otázku v podstatě. My nepoložíme žádnou otázku a jenom řekneme, tak chlapci, něco vám řekněte. Jaké máte profese všelijaký? No já si řeknu rovnou odpověď. A to už jsme říkali, no tak my jsme zahrádkáři a sadaři. A... Tak teďka hlavně teda se zabýváme, to vím, že nás se tím zabývá, protože vám to vždycky vyšetříme na strojách, na představě, tak se o tom mluví. Teďka vypastoval nějakou speciální odrůdu jabka, ale to jmenuje Nasty. Ano, je to jabko obecné a žije v lese. No. Aha. Co jsem si chtěl udělat? Ale tady, jestli už jste třeba jako přišel na takový ten novej trend, já jsem viděl, že ve Španělsku, jak tam jsou ty velký pěstební plochy těch jablek. Oni na to dávají ty nálepky různice ze srdíčkem. To dává Lukáš, to je zase ze srdíčkem a pak ho sundají a vlastně na tom jabku je organicky vytvořené srdce. Mm-hmm. Děláte něco podobného? No já teďka dělám jabka, jak jsou ty granátový jablka, do. Tak já dělám bazukový jablka. Jo. To je novinka, to teďka jsem začal pěstovat. Takže to doufám, že třeba příští dokud... Pěstuje to v neprůstřelných vestách. Lukáš, já si nemůžu pomoci, ale jak to říkáš, že se hrozně líbila v rámci nastojáka tvoje osobnost takového toho, nechci říct jako alkoholika, jak takhle furt povědá a poliká, kdybys to vyprávěl tady tím stylem, tak to by bylo úplně úžasný. Kolik vlastně máš takhle jako postav v rámci tvého vystupování v této skvělé Lukáš má dvě, jednu sportovní a jednu takovou, kterou používá především. No ne, ty jsi vlastně hudebník, ne? Já mám jenom svoji postavu, samozřejmě jenom jednu, že jo, ale tak měl jsem různý figury, tak i třeba v tom na stojáka teďka většinou vystupuji jenom třeba stand-upama, kde jsem sám za sebe, jo, ale třeba mám jako těch postav, co jsem, jak jsem měl hodně, ale i třeba nekorektní sketchy, kde hrajem divadlo, komediograf, tak tam hrajou taky jako různý postavy, tam je třeba Pepe a Heduš, máme takovou polášku, mám i Pepe, já jsem Heduš, Patka, tak to je spousta postav. No, teďka jsi měl jednu postavu a to bylo ve Stardance, postavu tanečníka. Postavu tanečníka. To byla dobrá. Já si naposledy pamatuju, kdy měl Lukáš postavu řidiče, já jsem s ním měl jeho novým vozem a začalo hrát na hlas rádio a já jsem říkal, Lukáši, dej to prosím tě míň a když tak trošičku přidej, protože už jedeme pozdě. Lukáš něco udělal a já už jsem skoro vůbec neslyšel, tak jsem to zopakoval ještě třikrát.
A pak kapela hrála tak nahlas, že už jsme se vůbec neslyšeli a jeli jsme po dálnici 70, tak jsem ho na to upozornil a Lukáš se podívá na ten volant a říká, je, já jsem si splet tempomat s sebou. To se mi stává často, že na stejném tom, občas vlastně ubírám rádi a přitom ubírám rychlost. No, ale pojďme ještě k tomu tanečníkovi, protože to skončilo nedávno, ještě jsou... No, taneční, pozor, to takhle taneční dřív, to samozřejmě... Stalo to, že jsem byl třetí nejlepší taneční v republice. Ano, třetí nejlepší v republice, no, taneční špička, takže to není taneční. Tak jako v Evropě do první desítky bych to cítil. Rozhodně. Špičkový taneční. Ale já si musím teda říct, já jsem na to úplně nekoukal intenzivně, ale slyšel jsem jako v rámci těch novin a těch článků, jo, že něco jako psal jako chodec. Nebo něco takového. Dával jsi si tím pádem pozor na kroky prostě. Lukáš trénoval na běžícím páse, to se ví. No, já jsem tancoval velice dobře, takže samozřejmě jsem měl spoustu příznivců. Protože samozřejmě ten tanec byl trošku, když jsem řekl, předběh i dobu. Předběh i dobu, protože tohle způsob se třeba bude tančit za 100 let. Jasně. Lukáš má přezdívka doba. Ano. Třeba takhle, že by třeba Armstrong zpěvák, že kdyby třeba zpíval o 100 let dřív, jasně, to někdo neposlouchal, protože na tu dobu měl moc chraplavý hlas a nevyhovoval by tomu vůbec nikdo. Jistě. Prostě a já jsem tancoval takhle vlastně dopředu. Na dnešní dobu to bylo moc ještě takový jako převratný. Ale všichni vizionáři byli vždycky ve své době nepochopeni. Leonardo da Vinci, podívej, to nechápal, ale při to vymyslel helikopter. Lukáš Palvásek. Ano, takový Leonardo da Vinci se to tam. Navíc se říká, že v podstatě člověk jak tančí, tak takový projev má i v sexu. Tak ten projev může být nejen v sexu, že? No ne, tak říká se, že třeba o ženě, když dobře tančí, že je dobrá, samozřejmě jako při milování, otázka, jestli to funguje tak jako mužu. Tak tím pádem, no, Lukáš je třetí nejlepší prostě milovník, no. Třetí nejlepší v sexu. Mimochodem. To máme Rosenberg. To máme, no, potom tam je Peter North a pak je Lukáš Pavlásek. Rosenberg, pohlava, je to Pavlásek. Počkej, ale to už je zase ženská kategorie, to je vedle, no. No, ono to je probíkaný, ale zatím... já nevím, jestli to sleduješ, ale tam většinou je to ani nepoznáte, kdo. Za těch 100 let, jak jsi říkal, že to uzraje, tak už budeš nejlepší vůbec. Pánové, jsi absolutní vítěz. Já bych navrhoval, že bychom otočili stránku a šli bychom teďkon, no, tady tu porno stránku. A že bychom jako šli dál. Když se bavíme o něčem, co nás zajímá. To... Já bych taky chvilku zůstal, taková masná stránka, to je pěkná, že jo? Ale to já nevím, jestli ještě jako byste k tomu teda chtěli něco dodávat, no. Jakou spojitost, ale ještě pojďte mi říct, to mě docela zajímalo, co posloucháte za hudbu. Vlastně, jaký máte jako vztah k hudbě oba dva. Tak na stěch to víme, to je beatboxer, všechno. Hip-hop, tak dále, že jo. A co ty, Lukáš? No já hlavně, tak já mám rád. A z 60. léta Beatles, B-Boys, nebo třeba Simona Garfangla. Takže takhle, takový flower power věci. Hodně, no. Hmm. No, nebo třeba Vysací zámek a takovou jako rockovou muziku. To je správně. Takovou mňáku a žorko takhle. Hele, Lukáš, ještě jedna věc, totiž to by se všude v bulváru a tak dále říká ty dít, jo. Ano. Pojďme si to nějak srovnat, je to přezdívka, která ti vadí, nebo je to přezdívka, která ti naopak lichotí? Ne, tak to vzniklo z toho jednoho skeče, který jsme dělali v těch reklamách, tak... To jako zůstalo, někdo mi tak jako říkal, mě to je vlastně celkem jedno, tak teď to zase přebyl nejlepší tanečník a on se vždycky objeví něco nového, co tu předíčku přebije a objeví se nějaká. Pak se z toho vezme jenom to podstatné, to se, teď je vlastně jakoby nejlepší tydít. To se furt posouvá, než to byl pes Míša, pak to byl tydít, teď je to tanečník. Jo, pes Míša, jak se mojím vyprávěk je hrozně hodnej, to ty televizo, bylo geniální. No, já si myslím, že jsme hudebně už připraveni. Jako. Tak hudebně jsme připraveni, ale samozřejmě dali jsme ještě malý prostor na Slimu, ten tady do mě dloubá nohou pod stolem. Dejme ještě prostor nějaký. Nastě, jak jsi beatboxer, pojďme si dát nějaký beatbox, kdy samozřejmě Lukáš Pavlásek může tančit. To nebo může dát nějaký... Zarepuju. Lukáš Pavlásek zarepuje. Já zarepuju píseň pro tu nejlepší zpěvačku. Tak pojďme na to. Takže uděláme show s tancem. Ano, máte show s tancem, ano. Jestli tu cenu vyhraje Madonna, pak si ji vystaví u sebe doma. Jestli vyhraje Adele, tak si ji vystaví do postele. A jestli tu cenu vyhraje Jennifer Lopez, tak si pro ní přijde a natáhne si trapez. Děkujeme za kulturní obohacení tohoto odpoledne. Ne, tak tak. Nejlepšího tanečníka, možná už i nejlepšího rapera. Jasně, tak prostě vytažený na rychlost kapsy, výborný. Já si myslím, že už teďkon konkrétně jsme doopravdy připraveni na nominace. Co vy na to? Jsme připraveni. Tak pojďme na ně. Toto jsou, přátelé, nominace za zahraniční zpěvačku. Trochu natahovat. Jo, jo, jo. Tak doufám, přátelé, že jste napnutý patřičně. Jindro, seš napnutý? No, jsem napnutý v té košíli trošku.
Já myslím, že to je uchvatný. Já se podívám na ty vlasy, tady mi to padá trošku, jo. Jsem napnutý, no. Samozřejmě, já jsem napnutý už od rána dneska celý odpoledne, ale ne jako v tom negativním slova smyslu. Já jsem pozitivně napnutý, jo. No. Jo. Není to úžasný, přátelé, že vidíte i do zákulisí, to se vám normálně nestane, tak následujte dál až do 18 ale, hodin, ale ono to takhle živě pofrčí. No, jako i to slovo zákulisí, jo. Co pak? Máte štěstí, že do toho zákulisí vidíte jenom vršky, jo, protože vy nevíte třeba, co na stěně máte dole, on vůbec třeba nemá na sobě, sobě kalhoty ani tepláky, on chodí prostě, protože ví, že se zabírá do hora, tak tady chodí jenom takhle v mikině ošuntělý. Než mě tam zobereš. No, no, ne, nesížij dolů, prosím tě. Nesížij mě! Je tam jenom tričko furt, jo. Já třeba jsem komplet, já chodím komplet. Oblečený všude. Tak děkuji a my budeme dál napět očekávat, jak to celé dopadne. Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Zástěra, je mi 36 let. A... To není seznamka, Tomáši. To není seznamka, já jsem na to zvyklý od tebe, že mi pořádáváš nějaký seznamky. Nikoho nehledám, naopak. Co? Pojďme to postupně otvírat. Jo, otevřím to všechno najednou. Tak třeba, co by vás zajímalo? Chtěli byste, aby jsme to urychlili, aby jsme to otevřeli všechno najednou? Jo, jo, tady... ne. Tak co nasty? Objev roku. Domácí kapela, domácí Zástěra. Ano, domácí kapela, objev roku, to všechno bude, ale teď samozřejmě zahraniční zpěvačka. Zara Larsson, taky jedna z nominovaných. A jdeme na to. Já to nikdy nejde přepnout, já nevím, co mám dělat, pro boha. Tak přátelé, teď jsme si vyslechli nominace na zahraniční zpěvačku. Spousty krásných hlasů, krásných těl a krásných obličejů. Klobouk dolů všem plastickým chirurgům. No, trošku musím říct, trošku mi připadá to jako podvod, protože jsem tam vůbec nebyl já v těch nominacích. Ale to je zpěvačka. To je zpěvačka. No, a co? Já jsem taky zpěvačka. Já jsem, měl dlouhé vlasy. Já jsem zvyklý teďka všechno vyhrávat nebo být aspoň třetí, takže já jsem to pokládal, že tam budu taky. A umíš zpívat fistuli jako holka? Já umím jako zpěvačku. Tak to zná jako operuce, jestli Moje střevíčky jsou celé ze zlata, když je mám, připadám si hrozně bohatá, nasednem do kočáru ty a já, lalala. Na to třetí místo to vidím, člověče. To byla Anička Šubertová. To je možná druhé místo, když se jak se ptá ty postavy ze stojáka, to byla Anička Šubertová, když byla na konkurzu pěvecký soutěž a zpívala Moje střevíčky jsou celé ze zlata. A nepostoupila. To je hezký. Ono se omdlelo. Ale stane se, já jsem dokonce slyšel od nějakého poroci jednoho, že právě nepostoupit v taneční soutěži, pěvecký soutěži dneska, v těch talentových, je vlastně dobře, protože si zachováš sám sebe a nejseš nucený jako vítěz té soutěže být v nějaký formě. Který u těho určitě. To je zajímavý názor pro to, ano. Ano, takže Anička Šubertová dostala dál stejná. Není proč se snažit, protože je lepší nepostoupit. Ano, to jistě. Naopak my musíme se snažit vyhlásit zahraniční zpěvačku roku 2015 v rámci výročních hudebních cen Evropy 2. Samozřejmě nominace máme za sebou a na vás už je, pánové, Lukáši Pavlásku a Petře Nasty Cerho, abyste převzali tuto slavnostní obálku. A abyste ji otevřeli a odhalili tak národu, která zahraniční zpěvačka je tou nej. Aspoň podle našich posluchačů. No. Tak Lukáši, přece. Teď to otvírá, já to půjdu do ráda, tam to nikdo nevěděl, že velice dramatický. Asi to otvírá ten papír, vy to vidíte dřív, než to bude v éteru. Zaseklo. Jsem měl brigádu na poště, to vytahuje, tak otvírat obálku tak, aby se nepoškodila. Zahraniční zpěvačka, vítěz hudebních cen Evropa 2, se stává zahraniční zpěvačka. Ano, je to E2 ceny, vyhrává. Ne, to není ono, jo, to je pod tím. Adele. Adele! Adele. No, já si Adele. Myslím, že album 25 je jasný. Mimochodem, album vlastně o lásce, o ztracený lásce, o budoucí lásce. No. Plno lásky. Do Adele. Osobního příběhu. Láska je důležitá, no, samozřejmě. A Adele o tom zpívá. Pochopitelně, pánové, my vám moc děkujeme. Jaký máte vy názor na Adele, která vyhrála letošní zpěvačku zahraniční roku? No, já mám Adele rád, já mám dokonce... Mám jednu desku, mám i na LPčku. Vlastně mám normálně jako... Na CDčku, ale jednu mám na vinylu dokonce, jsem tu 19 mám na vinylu. A to musím prozradit jednu věc, že teď ji nemůžu najít, protože když jsem si zaměnil desky a chtěl jsem si pustit tu Adele a zjistil jsem, že v tom obalu té Adele mám Honzu Nedvěd
Kamínky album, jo, to říkal, a no, opravdu, a tak jsem koukal do toho alba od toho Honzy Nedvěda Kamínky a Adele tam nebyla, takže Adele bude v nějakým jiným obalu od LPčka, nevím ve kterém. Jsou si hodně podobný, takže to není zase taková ztráta. Ne, jako, tak Nedvědi to je klasika. Jako srdcovka. Ta neublíží, to nikomu nemůže ublížit. Ale to Adele nemůžu najít. Tak Adele tedy gratulujem, ladí? Já myslím, že ladí. Určitě ladí, určitě ladí. Tak Adele, gratulace. Adele, London. Ne, můžeme ještě poprosit třeba Lukáše Pavláska do dalšího alterega, aby pohovořil v cizí řeči a poblahopřál Adele. Já bych jí chtěl pogratulovat, takže Hany, Adele, I gratulation to dich from Bohemia land und I love you. Okay. Maybe and I love you okay. okay. Tak za to já si myslím, že Všechny překladatelské firmy aktuálně vidí pracují na plné obrátky, aby se dozvěděli, co Lukáš říkal. Čili, jestli by si chtěla na ně číslo, ozve se ti spousta pracovních nabídek. No já tak nevím, že by to ozvala ta Adele a já si pustím kamínky teda, když nemůžu najít tu Adele na doma. Chlapi, my vám moc děkujeme. Děkujeme za návštěvu, uvidíme se, když tak brzy zase tady na Evropě 2. No a my si pustíme samozřejmě jednu z věcí od Adele, tedy Someone Like You. Lukáš Pavlásek a Nasty, my za chvilku překračujeme do kategorie domácí písnička nebo domácí song. Budeme vyhlašovat už za... Tak to přátelé, vidíte, my jdeme zase zpátky do zákulisí a doufám, že jste spokojený s výběrem z naší výherkyni a... Ještě tady jdeme zpátky za Lukášem Pavláskem. Kluci, co děláte? Vy se fotíte, jo? No, tady nás ty fotí nějakou... Ještě máte poslední šanci. Jako byste, takhle, byste nic nevyhráli, ale přesto byste mohli třeba poděkovat, kdybyste chtěli. A komu? No já nevím, třeba lidem, co se na vás koukají. No, tak já bych poděkoval. Tak bych jenom zkázal, tak děti, jsme rádi, že jste poslouchali, že jste vlastně hlasovali pro ty zpěvačky. Že jste ji podpořil v té kariéře, protože ona, ta Adele, začíná v podstatě a i ta Madonna a takhle, oni potřebují podpořit od vás a je to dobře, že je podporujete, že je hrajou a tak, tak jsme rádi, že, že myslíte na ty začínající umělce, to je od vás hezky. Jak jsem vycítil, tak Lukáš bych chtěl taky nominaci do příštích let, ano. Byl překvapen, že není v nominacích, tak prosím nás mezi zpěvačkama volte i tuto krásnou blondýnu. A tak já myslím, že jsi Adele malinko, malilinka to podobný. Jo? Co? Jako Adele nebo jako Madonna? No, tak máme podobný prsa. No, takže tak, já takhle podporuji Beatles, jako tu Adele, tak já taky zase mluvím o Beatles, aby se taky o nich vědělo. Tak to je od vás hezky, děti. Tak, tak přátelé, my pokračujeme, vy běžte a my tady za chvilku přivítáme další skvělý. Prosím vás, děte, tady se jdou po ty další lidi. Ale my máme málo času, já jo, tady se jdou po ty další času, lidi. No. A co tady děláte? Máte být ve studiu a připravovat tady se. Tady je catering totiž, víš, takže... No tak já vás asi vypnu. Na stěnku. Přátelé, jsme zpátky, signál se nám vrátil, tak, ale chlapci, já myslím, že už je čas to jít vyhlásit, takže kategorie domácí píseň, my jdeme do studia. Jdeme do studia. Pojď jdeme taky, pojď taky. Jdeme do studia. Kategorie domácí písnička. Domácí písnička. Co tady je zase? Tady je živý streamu. Evropy 2, kde probíhá přímý živý přenos. Nebo taky třeba Twitter, nebo Instagram. Já to ty zase přehodím, jo, kamarádi. Dostanete se přímo na náš web, odkud můžeme citovat i vaše komentáře. Ano, přesně tak. Co se týče vlastně toho přenosu Facebooku na Mentions, tak vlastně nejsme jediní, kdo jsme aktuálně na Mentions, protože vlastně to má už souvislost s naším dnešním hostem, druhým, kterým je Hugi. Hugi, já ti zapnu mikrofon, my tě vítáme v Éteru Evropy 2. Ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Máš dobrou trojnožku, člověče. No děkuji, já se s tím teď učím. Ale stejně si ji vlastně držíš ve finále, takže to je vlastně nějaký stoček. Já si ji položím, já jsem si to se dá, no. Zemíš mám krásný stín na obličeji, vypadám jak... Vypadá si jak šášula trochu, co si tím povídat. Dobrý, prostě já. Odběratelů na YouTubeovém kanále si zaslouží stabilní obraz. To je pravda. Hogi, my tě tu vítáme. Prosím tě, rádio versus YouTube. Jaký třeba, jestli v tom viděl zásadní rozdíl? Bavilo by tě třeba rádio? Bavilo, akorát já mluvím tak strašně rychle, že by mě nikdo nerozuměl, takže myslím, že ten YouTube je ideální pro mě. Prostě máme problémy všichni. Jo, počkej, ale vy vlastně musíte mluvit rychle, abyste to stihli mezi těma vstupama všema. No jasně, doba je rychlá a samozřejmě v rádiu, když máš vstup třeba minutovej a je tam prostě krásný důvod, prostě něco a krásná jakoby tečka na konci, tak to parádně. Za minutu můžu to dát, to jsme úplně jako skvělý. Pojďme si říct, že ty máš vlastně i svůj vlastní přímý přenos.
Já mám tady přímý přenos na svém Facebooku, takže teď na stadionu je tady 4,2 tisíce lidí, takže super. To je krásné. To je neuvěřitelný. Káťo, kolik nás sleduje na našem ještě webu? 160 tisíc. Vede to lidi. 160 tisíc se vás dívá! Já myslím, že já moc nerozumím těm posledním čárkám, takže je tam prostě jednička a šestka no. A počet nul je mi záhadou. Aha, tím pádem, tím pádem na mě teda 420 tisíc. To je na brýle. Káťo, tím pádem na brýle. OK, co novýho? Co se děje ve světě youtuberingu? Ve světě youtuberingu se děje to, že já jsem teď marodil, takže jsem úplně mimo. No. Takže já vůbec nevím. Vysílal jsi s chybkou, nebo jako nevstupuješ do světa internetu, když prostě jsi nemocný. Nesmím. Jsem vypadal tak strašně, že kdybych natočil video, že by všichni odhlásili odběr a byl by konec. Ale počkej, my jsme se nedávno vlastně bavili o tom, jak jsi vlastně říkal, že třeba lidi mnohdy rádi vidí jistou dávku jako utrpení. Víš, jak jsi třeba říkal, jestli dělal nějaké testy, třeba s čili papričkami nebo s čímkoliv jiným. Oni by možná vlastně jakoby takže kdybych se rádi koukali, jak jeho hoky nemocný. A kdybych točil s tou 40-stupňovou horečkou, jako jak ležím v posteli úplně rudej, tak možná by si to užívali všichni. Mimochodem, kdyby si se přejmenoval ne na Hogiho, ale třeba na youtubera krve, tak by to mohl být odběr krve, že jo vlastně. Bylo skvělý. No, že by se takhle odběr krve už. Kdyby se youtuber jmenoval krev a bylo to odběr krve. Že bych ještě podporoval takhle jako dobrou věc třeba. Jasně. Ale to je to váš know-how, který bych si jako i bejtebou zpeněžil. Takže se přejmenuji zítra na buď krev nebo plazma, vyberu si. No výborně. Krom toho, Hogi, my tady máme cenu na ukázku, jak vypadá taková cena pro letošní vítěze hudebních cen Evropy 2. Je to velmi fortelná cena, upozorňujeme, že je celá z betonu. Z betonu. Ano, když budete opravdu takže se snažit. Takže se můžeš třeba bránit. Můžeš se bránit. No, my jsme totiž takhle minulý rok jsme měli ceny od Boska Šípka. To první písmeno, pozor na to. Ale tak samozřejmě. Takže bohužel vám zemřel. Lehká zem, tak teď jsme teda zvolili beton, protože samozřejmě to sklo bylo krásný, ale křehký. A stalo se nám, že nám asi ty ceny spadly a rozbily. No, nebudem chodit daleko kolem horký kaše, v loňském roce kapela Slza upustila svoji cenu a stalo se to, že se minimálně roztřetila. Počkej, upustila, to byl někdo jiný. Ale nám jste to upustili vy. Ale pozor, nebudeme tady chodit nějak. Nebudeme se pouštět do žádných větších akcí, jsme převlečení pořádně nic, necháme to být. Přesně tak. Letošní cena se vám rozhodně nerozbije a my můžeme pozvolna, si myslím, přikročit k nominacím v kategorii domácí song za rok 2015. Tak pojďme na ně. Tak jo. Poslouchejte. Poslouchejte. Tomáši, jaká byla tvoje oblíbená písnička domácí z loňského roku, co? No, musím říct. Jako jsi se tady takhle notoval? Že hodně jsem se zaměřil na kapelu Verona, kdy je mi samozřejmě ta kapela sympatická. Petr Fider je opravdu samozřejmě skvělý muzikant, Markéta Jakšlová je výborná zpěvačka. On milé Veronu, Tomáš, je to pravda. Musím to na ně prásknout. Prosím? Pokračuj. Jo, no a tak jsem si takovou pobrukoval samozřejmě ten Endless Die a tak dále, ale jinak všechny písničky mám hrozně rád. To je taková alibistická odpověď. Krom toho my musíme pokračovat vysílání, takže na chvilku se loučím. Hogi, píšou ti, že se těší na koncerty Slzy, není to skvělý? Jo, já bych taky si to někdy podělal na koncert Slzy, ale myslím, že to většinou nevyjde, protože já většinou, když je koncert Slzy, tak něco mám, že jo? Že prostě se tam nikdy nedostanu, bohužel. To je snad náhoda. To je náhoda. Já myslím, že to je alibismus, že mám prostě na ten koncert vlastně nechci, hele, že jo. Superman, vždycky, když se něco někde stalo, tak nikdy nebyl v redakci toho Daily Mirror. Nikdy. Ale zajímavý bylo, že vlastně nedávno ten Kanye West řekl, že vlastně je mu hrozně líto, že nikdy neuvidí sám sebe vystupovat. No. Že vlastně ten zážitek jako promaní. Já nechápu, proč se to nenahraje, no. Tak to je takový řešení. Ale tak víš co, no, to je komplikovaný. To je možná i rada jako pro tebe, kdyby si chtěl vidět třeba koncert Slzy. Vy jste nominovaný, je to možný? Jste nominovaný. Co na to říkáš? Nominace. No ne, my, Slza. No já nejsem, Slza je nominovaná. Právě. Taky dobře. A já držím palce Slze, takže. Hele, už tady, lidi tady všichni píšou, že drží palce Slze, takže. Doufám, že vaše palce byly i v podobě hlasů, tak uvidíme. Jsme na to zvědaví. A tam bude citace ještě, jo? Ano. Tak to vypadá, že jdeme na to. Slza do toho, Slza jede. Přátelé, jsme zpět, posloucháte hudební ceny na Evropě 2. A my jsme tentokrát na druhé kategorii, tedy kategorii domácí písnička. Spousty talentovaných lidí. Ano, mladých, nadějných, krásných ještě navíc. Ta kombinace duševně, myslíš? Duševně, samozřejmě i fyzicky. Základně. Bylo to pro vás jako posluchače jistě velmi nelehký vybrat nebo hlasovat pro toho nejlepšího. Ano.
A my v tuto chvíli můžeme poprosit Hogiho, jako našeho hosta, okay, aby si zatím vzal jenom obálku. Necháme to malinko dramatický. Dochází to, přátelé, k takový chvíli, na kterou možná budete reagovat. My vlastně všichni víme, že Petr Lexa je tak šikovný hok, že vlastně dělá víc věcí najednou a tudíž je tady dneska za alter ego, YouTubeové, tedy za Hogiho. Ale na druhou stranu vlastně je i zároveň frontmanem kapely Slza. Ano. To je jenom jako, aby jsme řekli, že tady běžejí dvě souvrhný vlastně nebo souběžný věci. Ano. Je to lehce schizofrení, já si ale doufám, nebo jistě věřím tomu, že Hogi to zvládne a případně se dokáže vtělit při proměněné nominaci ano. I do toho druhého alterega. Prostě my se v té králičí noře té mysli nestratíme. Přesně víme, kde jsme. Tak, no. Hogi, je potřeba ukázat, že obálka je nepoškozená. Nepoškozená, skutečně. Teď se tady s ním trošku hrajou, ale jinak nepoškozená. No. Tedy přátelé, vážení posluchači, vážení diváci na Facebooku, webu Evropy 2, samozřejmě i u Hogiho, pojďme otevřít obálku v kategorii domácí song. Takže pozor. Bubínek. Vítěz hudebních cen Evropy 2, domácí písnička se stává Slza celibá! Není možné! Tak asi pozveme Slzu, ne? Není možné! Pozvat Slzu. Tak Hogi, my ti odskrát děkujeme, měj se krásně. A přátelé, vítáme tu Petra Alexu. Jděte se, čau! A Lukáše Bundila. Ahoj kluci, čau. Klapy na zdar. My vás zdravíme, ahoj. Lukáš, máš i druhý mikrofon, tvůj vlastní. No jasně. Vlastní mikrofon. Ale můžete se střídat klidně, bojeme, no. Tady, pojďme si říct, proměněná nominace. Cenu Evropy 2 pro rok 2015 držíte právě v ruce. Jaký jsou to pocity pro Slzu? Já jsem ještě teď zastíněný tím, vy jste tady měli Hogiho, že jo? Ano, no, byl tady. Já jsem před týdnem začal odebírat jeho kanál. No. Pevně jsem si přál, že se s ním někdy setkám. No. Je to možné ještě zařídit, aby se vrátil? Ale jako... Hogi, běž toho cateringu pryč, prosím tě. Ten guláš není pro všechny. Pojď sem. Hogi, pojď sem. No, tak už bohužel, Lukáši, bohužel já jsem dělat teď už pouze... Lukáši, musím tě stačit já, hele. Zvítězilo prostě jídlo, to je základní lidská potřeba. Tak, co vy na to? Tak Lukáši, tak nám něco pověz. Vůbec nemám slov, musím říct. Což je v rádu trochu problém, že? Co se budeme povídat? Ne, ale pro vás vlastně, opravdu jako kapela Slza, tak jako já ji znám z rádia třeba velmi aktivně, třeba rok. A musím říct, že fakt jako z té Slzy se stal jenom jako oceán, který zaplavil totálně nejen český éter, ale taky spousty koncertních sálů, spousty prodejen s CDčkama, spousty náměstích a podobně. Spousty dívčích ložnic podoby plagátů. No pozor, takže otevřeli jsme tajnou stránku, takzvanou Pandořinu, kdy se chlapci mohou vyznávat, jak to mají se ženami. No. Tak pojďme na to, kapela Slza velmi úspěšná. Že to zrovna říká Lukáš, který zadaný, že já jsem nezadaný, takže, ale já... Já mám tu rožnici prázdnou, já jsem Petr tady toho loni moc nenamluvil a říkal, že jasně, si dneska připravil skvělej profil. Ne, my jsme právě, já jsem měl někde papírek, já jsem tam měl někde napsaný, ale bohužel jsem ho ztratil. Jediný, co jsem našel, byl nákup ze včera, ale ne, protože vlastně před rokem to bylo naše první předávání cen. No jasně. A když jsme vyhlásili jako první dáře, co to bylo, jsme vyhráli písničku nějaký vlastně nebo objev roku, tak jsme neměli stop, že vlastně jsme vůbec nic neřekli. Takže to bylo naše historické první předávání. Ale nebylo to vlastně poslední, protože ne, to jako to stejný, intenzivňovalo je. Vlastně během těch předávání těch cen furt jakoby přibývalo. Ale už jsme se rozmluvili, ne? Je to dobrý. Je to super. Jako... Chlapi, si za nás nemusíte stydět. No, jako, my se za vás rozhodně nestydíme. Naopak jste vyhráli kategorii domácí song se songem Celibát, což je jedinečně ke gratulaci rozhodně. Děkujeme. Tedy. Ano, samozřejmě klobouk dolů, myslím, patří mě i... Mě napadá s těma ložnicama, jako no, vlastně, že ta písnička vyhrála rok roku, teda písničku roku. Ano, celibát. Oni vlastně ty ložnice tráví s celibátem, že jo? Jo, že ty ložnice, jako no celibát tam panuje, jo. Je to velmi zajímavý song o lásce, jako i bych ho narovnal na tu úroveň třeba Atentát z posteli, třeba od Krištofu. Velký mimochodem taky klobouk dolů vašemu textaři, Xindlovi X, protože ty věci jsou nesmyslné. To je výborný. No, nám nezbývá, než vám poblahopřát, pořádně, opravdu ze srdce. No a teď vám pustíme chlapci celibát, jo? Pustíme tak jak jste se nahráli, tak mě vám ho neslyšel, tak se těším. Pustíme si váš, ano, váš celibát, je potřeba upozornit, že partnerem výroční hudebních cen je společnost Lenovo a Ski Areál, Špindlerův mlýn, pojďme na Slzu a celibát song roku 2015. Chlapci, ještě jednou velká gratulace. Díky, pane. Pane, vy. Tak co na to říkáte? Hogi vyhlásil nejlepší domácí píseň a to je právě píseň Celibát, kterou můžete slyšet, pokud ladíte Evropu 2.
Kluci, já bych vás poprosil, jestli bychom teďko zase, nebo možná to můžeme udělat tady. Ukážete nám tu cenu? Počkej, takhle zaberu. Nádhera jeho, ale ono je to tam tak jako zrcadlově. Chlapci, co na to říkáte? A hlavně, jak se vám líbí ta cena? Ona je jako celá z betonu. Taková... Vidíte tam nějaký jako využití zajímavý? No Petr hraje hokej, takže možná jako betony. Jako betony, vidíme, jako chrániče. Nějakou, jako, že bychom to použili na ten hokej právě. Jo, a nebo hlavně myslím, že největší využití je, hlavně se nerozbije, že jako minule, protože pořád máme doma jenom krabici jako se střepama. Vy se jako stěžujete, pane bože? Ne, právě že naopak. Právě nadšení. Dáme to využití, nevíme, co dřív s tím. No, ale vy jste jako dva, dostali jste jednu cenu, takže kdo si ji vezme domů? No, uvidíme, jestli se ta cena rozbije, že by si vzal každý půlku. Přesně, no. A ono to možná pojede rozpůlit, ne? I když ten beton, nevím, no. Tak to je taková skvělá věc, jmenuje se to frička. S diamantovým kotoučem. Už je tady zase ten zastěra. A normálně tím tou rozbruškou, jo, to normálně rozříznete na půlku, to je v pohodě. Fakt? Máte jo? Tomáš vám to klidně udělá, že jo? Já vám to klidně rozříznu, mám na chalupě diamantový kotouč, to půjde krásně. No, tak jo, tak super. Pojď ho přeříznout. No. Aspoň se nebude muset hádat. No, a já chci tu část, kde je to logo, to se mi líbí. Co svítí to logo, prej? No tak, tak přátelé, my asi v programu pokročíme dál. Ano, jdeme... Jasně. My půjdeme pomalu zase do našeho zákulisí, protože se chystá další kategorie. A to bude, přátelé, domácí DJ. Já tady mám takový tahák, proto se koukám dolů. No a i domácího DJ bude vyhlašovat další VIP host, který už je tady s námi ve studiu. A protože vy máte jedinečnou šanci dívat se s námi do zákulisí, tak já vám toho hosta už takhle tajně ukážu. To je další host, který bude vyhlašovat další cenu. Já jsem strašně ráda, že ta cena je z betonu, protože kdyby byla ze skla, tak by mě nikdo nemohl nechat předávat. Že by se mi zničila ještě dřív, než by se to dorazila k vítězi. Takže přátelé, Maruška Doležalová, mimochodem Maruško, tušíš, jaká je to cena? Tuším, to je cena za nejlepšího domácího DJ. No, tak my jsme tě viděli ve Stardance a tam si tančila jakoby na klasiku, že jo? A tohle je taneční muzika, tak co preferuješ? Já preferuju tu klasiku, já tu taneční muziku, na mě je taková, já nevím, jako já v tom necítím žádný emoce v taneční muzice, ale... Takže ideální člověk, který přišel by za taneční muziku. Ale pozor, já jsem zase teda tím pádem jakoby naprosto nezaujatej předávající ceny, protože kdybych měla na taneční muziku, tak bych na to měla vlastní názor, ale takhle jsem to jako pravý člověk, který by měl tuhle cenu předat, si myslím. Takže je nějaký DJ, který ho třeba znáš, jako vůbec? Jo, já znám DJ Koluku, protože se mnou spolu soutěžila ve Stardance, no. Jo, DJ Kaluka, jasně. No tak ta teda v nominovaných nebyla, mám pocit, ale tak uvidíme teda, kdo to bude. Těšíš se. Máš hezkou čepičku. Děkuju no, za ten nadhost, to jsem si včera upletla. To jsi upletla sama? Ano, to je můj výtvor, proto ji dneska nosím, i když je tady, ne, je tady tak akorát na tu čepici. A neprodáváš dneska... je náhodou, jakože by se sem přišla dělat jako PR-ko, ne, tohle je neprodejný. Tak přátel, my jdeme do vstupu a uvidíme, jak to dopadne. Toto byl vítěz další kategorie, tedy song roku slzáry. To se nemůžu nikdy přepnout, pomoc. Tentokrát nás čeká kategorie domácí DJ. To znamená DJ, který hraje nejenom pro domácí publikum, ale je rozen v České republice. Mám moc rád domácí DJ. Přesně. Musím říct, že to berou všichni tak jako srdce. Mně se jednou podařilo. Jsem to vysílal Music Chart večer a přišli sem se točit nějaký promo. Jako fakt taková elita česká, DJská. Hrozně příjemný kluci. Všichni. Jo, oni jsou úplně v pohodě. No. Uvidíme, který z nich vyhraje. My vítáme dalšího hosta, který přijde vyhlásit, nebo už je tady, už přišel vyhlásit tuto kategorii, a to je Maruška Doležalová. Ahoj. Ahoj, Marušku, kluci. Ahoj, máš hrozně hezký pletenej čepec. Děkuju, mě moc líto, že jsme v rádiu, že ho nikdo nevidí, protože jsem si upletla sama. Je to, prosím vás, takovej čepec růžové barvy. Ano. Pleten je velmi silnými vlákny. Mm-hmm. No ono to pak jde rychlejš, jo? Ono to pak jde rychlejš. Samozřejmě, já jsem to včera za jeden večer, to mám včera hotový. Za jeden večer? Tak bude kulíšek pěkný. No, já jsem měla navštěvě mamku doma, tak jsme kecali, u toho jsem pletla, mám to hotový. To je hustý, že mladý holky jako dneska ještě pletou, vi? No to je neuvěřitelné. A to je dobře samozřejmě. Od koho se to naučila? Od mámy nebo od babičky? Od babičky jsem se to naučila. No. Ale já zase dobře zašívám celkem. V tom si věřím. Ne, ty se zašíváš. Ne, já zašívám. Jo, ty zašíváš. No. A Mariško, ty jsi vyhrála Stardance, což je poměrně, řekněme, kolosální úspěch. Ano, a s Markem Zelinkou, mým kamarádem. Jo. No, my se známe. Ještě navíc. No. Je to ještě pořád to samý, ten boom, který byl po té soutěži, to znamená, že lidi poznávají na ulici, chtějí od tebe, aby si tančila, kamkoliv přijdeš a tak dále?
No, docela ten boom ještě trvá, ale fakt jenom spíš v tom, že chodíme tak jako světem a lidi nám říkají, že nám fandili, že nám posílají hlasy a ještě pořád to chtějí s námi tak jako rozebírat, jak jim to přišlo hezký a jak to prožívali, takže ještě trošku, jo, ještě trošku se na té vlně vezu, já teda jo, možná, že už Česká republika dávno ne, ale já ještě... se na ní Marušku klidně vez, protože na to dostanou jako tý práce, no. Kolem toho tý dřiny je samozřejmě spousta. Já bych se povozil na tý dřiny. Leta! Pamatujete, před 10 lety jsem vyhrála Stardust. Přesně tak, přesně tak. Krom toho tvoje kniha, Kafe a cigárko, velmi úspěšná, jeden z nejúspěšnějších bestsellerů za loňský rok. No, to taky jsem nečekala, že se to bude takhle prodávat, protože to jsou vlastně fakt sezbíraný blogy, sezbíraný články z blogu Kafe a cigárko a je to krásný, no, je to hezký. Maruško, co ty a tvůj třeba přístup k hudbě? Předpokládám, že budeš mít ráda třeba takový electro swing 60. leta a tohleto ne. Jo, jo, přesně jsi to odhadl. No to je jasný. Já jsem tenhle ten jako retro člověk. Jo, tam, to já taky. Ale i jako electro swing mám ráda moc a vlastně cokoliv, co mi přijde jako melodický a nebo nějaký takový jako emotivní, no. Mm-hmm. Čímž narážím na to, že vlastně třeba ta taneční hudba úplně jako není mi úplně tak blízká. Já se v tom nějak nevyznám. Prostě. Ale pozor. Já tomu nějak nerozumím. No tak říká se od říkaného chleba největší krajíc, teďka budeš vyhlašovat cenu v kategorii domácí DJ, takže prostě najde samo ta hudba postupně. Tak, jo, no. Já navíc si myslím, že jsem opravdu nejvíc nezaujatý předávající, ano. Protože nemám opravdu tady v tom odvětví vůbec žádnou, jak se tomu říká, ty, jak máš ty předsudky. No, předsudky, ale ty zájmy jako povědomí o tom. Ale já si myslím, že rozhodně, ať už vlastně vyhraje Vrško kdokoliv, tak se rozhodně, myslím, dneska trošičku jako do té taneční muziky zasvětíš. Tě nechtě. To je pravda. Uvidíš sama za chvíli, proč to říkáme. My si dáme nominace v kategorii domácí DJ. Pojďme na ně. Tak Jindro, jak to jde? Je to krásný, jenom je trošku vedro, musím říct. Pač bez práce nejsou koláče, no. Ale jinak jako úplně v pořádku. To velvetový sako sice jako machrovina je, ale ta nevýhoda toho je, že jim je hrozný vedro. My se mluvíme, jo, prosím tě. Přátelé, už jsme tady zpět. Posloucháte Evropu 2 a hudební ceny. A Maruška nám tedy přečte, takže ještě si nechcete třeba něco říct jako předtím, jo? My bychom chtěli říct spoustu věcí pochopitelně, ale čas nás neúprostně tlačí víc než moje boty. Ano. Proto si teďka dovolím předat obálku, kde je vyhodnocení, nebo respektive vítěz kategorie domácí DJ za rok 2015. Maruška Doleželová právě v tu chvíli obálku otevře. Vy, kdo jste na Facebooku, na přímém přenosu nebo na webu Evropy 2, máte možnost právě vidět roztrhávání tohoto krásného papíru. Tak rozdělávám obálku a řekneme si, kdo nejvíc letos potěšil svým DJováním. Ano. Čili pouštěním písniček, říkám to správně. No, no tak říkáš, ne! Neříkáš, ne! Tady se dostáváme k prvnímu zásadnímu klíři. Podívej se, písnička Hej pane disc jockey, to už není dávno pravda. Ne, jako fakt, ono opravdu dneska jako DJové, já jsem třeba sám jako takhle se občas kouknul přes rameno někomu, jak to opravdu dělá. A ono jako to mixování třeba dvou úplně odlišných věcí do sebe, je jako fakt jako zaprvé alchymie a je jako technicky náročný, jo. Takže si myslím, že jako ty vrcholní DJové, samozřejmě, když půjdeš někam do nějaký herny a bude tam rádoby DJ, no tak bude pouštět písničky. Jasně, kluci, a to já samozřejmě vím, já jsem to řekla špatně právě jenom proto, aby jsme to vysvětlili posluchačům. No tak super. A aby jsme si navíc udělali takovou jako chvilku napětí, protože tím jsme odbočili, protože já teď vyhlásím, že vítěz hudebních cen Evropy 2 kategorii domácí DJ je Michal Burian. No, Michal Burian! A už je tady! Michale, tady ti předávám tuhle tu krásnou betonovou cenu. Ježíš, děkuju moc krát. Doufám, že si před chvílí neposlouchal. Bohužel nic neslyšel. Já si myslím, že jediný Michal poslouchal, je to v pořádku. My se vítejte, vítej Michale. Ahoj kluci. Maruško, my moc děkujeme za předání ceny, pochopitelně. Ještě tady vydrž, protože s Michalem probereme nějaký náležitosti, ať vidíš, jak ty DJové opravdu fungují. Dobře. Prosím tě, Maruško, je taková první věc. My za chviličku, jak jsem ti právě říkal, že tě zasvětíme, nebo Michal ti vlastně zasvětí. Do tajů taneční muziky a hlavně do krás taneční muziky, že za chvíličku dáme věc, která se jmenuje Vltava a kterou vlastně opravdu komponoval Michal, prostě smíchal a udělal ten výsledný produkt vlastně sám. Je to tak, Michale, že vlastně taneční hudba není jenom pouštění písniček? No určitě, dneska DJ v podstatě jakoby není ten pouštěč, ale producent. Ano, ano, ano.
Jinak Vltava, tam je smíchaná, že jo, velmi zásadní ano. Symfonie. Přesně tak, to je předělaná vlastně symfonie Bedřicha Smetany no. do elektronické taneční podoby. Musím říct, že poprvé jsem ji slyšel na Mácháči, já osobně. Či to už napsal dřív tohleto, napsal dřív ten Smetana. Ne, Smetana jo, ale Michal Burian samozřejmě zase vzal nějakou jinou kreativu, ale. Dal jí do toho a já jsem to slyšel na Mácháči, bylo hrozně zajímavý, že lidi, jak vždycky budu žvou a tohle, tak u tohohle chvilku vlastně byli jakoby, jako sticha. To chtěli slyšet, že se slyšeli melodii, která je známá. Já mám takovou vtipnou, nebo nevím, jestli vtipnou historku, ale já jsem, když jsem vlastně tu věc udělal poprvé a úplně jsem ji poprvé veřejně zahrál, tak to bylo na jedné velké party v O2 aréně. A ty lidi úplně přesně jakoby stichli a já jsem jen nevěděl, jestli to bude průšvih nebo ne. Fakt teda jako byl veliký ohlas a pak byly nejlepší takový ty ohlasy těch lidí na YouTube, když si to druhý den jako pouštěli a říkali, my jsme nevěděli, co to je, jestli je to státní hymna nebo co se to jako děje. Já hádám, že potřebovala trošku osvětu větší. Fakt jako stichli. No, jako, takže ten mají k tomu respekt. Mm-hmm. Já si myslím, že to je opravdu státní hymna, no. To je ta smutnější část, pravdy. Nicméně, Michale, pojďme na tvoje dojmy ze získání ceny domácí DJ Roku. Úžasný, já jsem úplně z toho překvapený strašně, já jsem to nečekal. Fakt jako jsem to nečekal. Teďka platíš copyright Karlu Gotovem, právě v tuto chvíli toto řeč už má, copyright on. Nebo to, no, fakt jako jsem strašně překvapený a mám hroznou radost, úplně jako největší. Michale, fakt děkuju. Co tvoříš aktuálně ve svý dílně, případně třeba na jakou akci by si pozval třeba tady Marušku? Na zasvěcení, na jí zasvěcení do taneční muziky. Ne Marušku, ale všechny bych vás pozval ve čtvrtek do Špindlu, do Silver Rocku, kde bude mejdan velký. Ano, takže vyhraješ. Přejďte nahoře se zaležovat, uděláme si tam, já budu hrát určitě a určitě to oslavíme trochu. To je jako nejbližší a jinak ve studiu hodně věcí, jsou teď připraveny úplně dvě originální, jakoby naše songy, ještě s mým kolegou Jean-Lukem a dodělali jsme i nějaký remixy. Vím, že byste hráli dokonce Adele, kterou jsme zremixovali, dělali jsme i teď Tiesta. Takže spoustu věcí, fakt jako je to hodně. My se pochopitelně těšíme, ještě jednou moc blahopřejeme Michalovi Burianovi, který vyhrál domácí DJ roku. Děkujeme i Marušce Doležilové za předání této ceny. Já děkuji. A my si dáme zmiňovanou Vltavu. Ano, přesně tak. Marušku, ať ti to tančí i nadále a tobě, Michale, ať ti tančí desky, jak nejvíc to jde. Ten díky. Vltava samozřejmě. Jsme Evropa 2. Hudební ceny Evropy 2. No vida. A je to. Tak to zdečal. No to rychlý, ale o to udělnější. Jo, uděláme, oni u nás chtějí ještě tam chodit. Jdeme na fotku. Ano, ano, jdeme na fotku. Čau, a ty jsi Marku, no jasně, my se známe z reklávy. Tak se můžu. Čau. Přátelé, takhle tady vypadá catering, dobrý den. Ať se taky pomějete. No tak já teda vám musím tady zprostředkovat, co vám psali lidi na Facebooku, jo. Maruško, prej by si měla Míšovi uplést čepici, taky takovou pěknou. To by se hodila. Co? Vlasy, tak uděláme díl. Co říkáte? No já mám jednu šedou v autě upletenou, tak jestli chceš šedou. Klidně, ta šedou. Dobře, tak Míši, ukaž nám cenu. A řekni nám, co s takovouhle krásnou cenou budeš dělat. Celá z betonu. Já si pořídím takový velký razítkovací polštářek a budu to používat jako razítko, protože to je úplně super. Výborně. Tak a jakoby bývá zvykem, že když někdo dostane cenu, že děkuje, třeba Leonardo DiCaprio teď po Oscarech měl takovou krásnou řeč, tak já začnu Maruškou, protože má jako dáma samozřejmě přednost. Ty jsi sice nic nevyhrála, přesně tak. Ale poděkovat by za to si nám to přišla přidat, takže by se taky klidně mohla poděkovat třeba tady lidem na Facebooku a něco jim zkázat. Já chci pozdravit lidi na Facebooku a říct jim, nebojte, třeba nikdy v životě žádnou cenu nevyhrajete, ale může se stát, že aspoň nějakou třeba někdy předáte. To je taky hezký. A nebo se dočkáte, Leo se taky dočkal, takže nevzdávejte to. Přesně. Nebo se dočkáte. Stačí prostě natočit, já nevím, 20 velkých hollywoodských bijáků a ten Oscar si vás jednou najde. Tak jo. A Míšo, a ty by se taky chtěla? No já hlavně teda rádiu, který tohle to vymyslelo krásně a pak samozřejmě všem těm lidem, kteří poslali ty hlasy a klikali každý den, tak fakt děkuju. No Míšo, a to není tvoje první cena, pokud se nepletu. Kolik už jich máš doma? Tohle je třetí. Třetí, no tak to je hezký. Tohle je třetí a bude tam krásně pasovat vedle sebe tam. Dobře, dobře. No tak dobrý, tak vy se asi teďko budete fotit společně, tak my vás budeme natáčet, tak se fotíte.
Hele, opravdu přijdu. Super, paráda. Hodně k sobě. Hodně. Tak přátelé, vítám vás opět u živého přenosu z udílení hudebních cen Evropy 2. My jsme před chviličkou vyhlásili domácího DJe, vyhlásil ho Maruška Doležalová, která je tady s námi pořád, ale už je tady i další host, který bude vyhlašovat další kategorii. Tak já už takhle pomalu na to najedu, abyste to viděli. Tak... Ano, je to Jakub Kohák. My se za chvilku už vyspovídáme ještě předtím, než bude vyhlašovat. Tak já jsem se přepnul. On se tady jako teďko momentálně tady zdraví s kolegy. Jakube, tak můžeme? Ano. Tak ahoj. Já, jestli... Mám to dělat nebo ne? Mám. Já to vlastně poradce. My jsme teďko živě na Facebooku. Ano. Sledují nás tisíce diváků, takže můžeš krásně pozdravit. Prosím tě, víš vůbec, jakou kategorii vyhlašuješ? Vím, vyhlašuji zahraniční hvězdu roku. Vyhlašuješ písničku. Zahraniční písně, a to vůbec ano. Nevadí, že to nevíš. Prosím tě, trošičku to trošku níž takhle, ne takhle. Aby bylo vidět, je to Bauer a ten hokejista, že to patří mému kamarádovi ta firma. A tímhle tím mají krásně ale no tak. Zpropaguju. No určitě. Tak to můžeme dál. Můžeme dál. Tak jo. Takže ty vyhlašuješ nejúspěšnější zahraniční píseň. Je to tak. A předpokládám, že moc asi netušíš, kdo byl nominovaný, takže se tě zeptám úplně, jako podle mě to je Ivan Mládek v polštině. Letem světem, ano, tak koho bys si zvolil? Jožin z Bážin jako v polštině od Ivana Mládka, to je vlastně tím pádem už zahraniční píseň. Ano, to bez pochyby. No uvidíme. Takhle, a kdyby byly hudební ceny, ne Evropy 2, ale hudební ceny Jakuba Koháka, ano. Tak kdo by vyhrál? U mě by z českých kapel vyhrál Sunshine a ze zahraničních asi Nirvana. Ano, a objev roku? Ty bys měl vybrat objev roku? Objev roku? Za který rok, myslíš? No asi za minulé 2015. Co, koho jsem já objevil, jo? Člověče, koho já jsem objevil? No, to jsou takové solitérní záležitosti. Nevím, jestli bych přímo dal někomu, že je nejlepší ze všech. Dobře, a když to nebudu brát jako hudebně, tak co jsi objevil v minulém roce? Co objevného jsi zažil nebo objevil? Ještě spoustu rezerv v mém životě jsem objevil, že ještě dokážu víc. Dobře, tak to jsme měli objev roku. A kdyby jsi si měl vybrat zjev roku, kdo by byl zjev roku? Zjev roku, to vlastně jako netuším. Kdo je nominovaný? Hele, to jsou tvoje hudební ceny Jakuba Koháka, respektive jenom ceny Jakuba Zjev Koháka. Nominuj Zjev roku. Nějaký fešák, abych tam dal. Jo, takže... Kdo se líbí tobě nejvíc? No, mně se líbí třeba Leonardo DiCaprio. A to je tlama zrovna, to ne. Někoho fakt jako hele, fešák. Já jsem ho vybral, jenom protože vyhrál Oscara. Dokud neměl Oscara, tak si u mě neměl šanci škrtnout. To mě nezajímá. Jo? Teď jo. Nejlepší objev roku pro mě je ten chlapík, co hraje teďka toho Kylo Ren. Ten nový Star Wars, tak ten herec. Jo, ten se ti líbí, jo. Mně připomíná líbí. Profesora Snape z Harry Pottera, teda trošku. Nevím ani jak není... ale je dobrý, ten se mi líbí. Dobře, to je pro mě objev roku. Dobře. No Jakube, ještě máme chviličku času, tak můžeš využít. Ale prosím tě, nedělej nám reklamu, ale můžeš pozdravit třeba tady fanoušky, co se dívají na Facebooku. Jak to mám říct takhle? Tak fanoušky, co se dívají na Facebooku, teď zdravím moc. Hurá! Vidím, že vás tam je kolik? To je to napsaný. 13. No, tak všech 13 vás zdravím. Jirku do Jičína, Milada ze Žadce, prostě všechny, i tři Pražáci tam jsou, koukám. No, tak si to užijte a zas někdy tady u mikrofonu naskanou. Tak přátelé, my se teď podíváme do režie. Domů. Ještě by si nám mohl prosím tě předat tu píseň. Jo, jo, jo. Ale my se půjdeme podívat, jak jsme na to, myslím, že teda je čas to předat. A protože máme teďko čas, tak máme tady Tomáše Zástěru. Dobrý večer, opět vás zdravím z cateringu tentokrát. Vlastně to je divný, že tady je nejvíc lidí v cateringové místnosti. Ano, nejzásadnější část a místnost dnešních hudebních výročních cen. A mohl bys nám prosím ukázat a provést nás tady po našem ano, cateringu. Ano, samozřejmě, že tady... Tam je HDčková kamera. Tak přátelé, tady naši moderátoři už se musí vrátit na místo, takže já vás asi cateringem tady provedu sama. Vidíte to, gulášek tady jede. No. Tak máme se krásně, co vám budeme povídat, tak doufám, že nám to přejete a že to sdílíte s námi. Mě teďko spad jeden papír, tak já to takhle zase vezmu. No, přátelé, nebudeme to napínat, máme tady
mojí krásnou kolegyni, Zorku Hejdovou. Ahoj. Tak, a protože teď máme, ano, máme teďko chvilku času, tak my vás budeme oblažovat tady... Ve dvou. My si budeme povídat, jako normálně to děláme ve studiu, no, tak... To ne? No normálně jako, tak co jsi dělala dnes včera? To si neříkáme. My furt jenom drbeme a to nemůžeme takhle veřejně, že jo? Ne, ale tak my vůbec nedrbeme. Co jsem dělala dneska, tak jsem vysílala, já jsem tady ten fantastický guláš, přátelé. Já vím, že to je hrozná provokace, ale ten guláš je opravdu dobrý, co my tady máme. Je tady Jakub Kohák, se normálně oblizoval, říkal jako od babičky, takže máme se královsky. A piješ něco dobrýho? Jablečný džus. Kaš? No tak kecam, mám tam proseko ve vedlejší místnosti. Dobře, Torčo, my o tobě víme, že máš modní zápisníček. Ano. Je to pravda, to jako vážně, přátelé, já si nedělám legrace, Zorka Hejdová má modní zápisník naprosto seriózně a servíruje tam vlastně ty nejlepší kousky ze světa. Jakmile se někde objeví červený koberec, Zorka Hejdová tam je, fotí si to a potom to vkládá na svůj modní zápisník. To je pravda, málo kdo ví, že jsem vlastně jako mála z České republiky byla pozvána i na letošní Oscar. Já jsem teda odmítla tu účast, protože samozřejmě jako cestovat takovou dálku, vysílat bych nemohla, takže nakonec jsem se nezúčastnila, ale byla jsem tam aspoň teda jakoby přes online přenos. Ano, a tak podíváme se na tvůj dnešní outfit. Já to zkusím přepnout teďko, aby jsme měli co nejlepší pohled. Tak přátelé, děláme takovou modní policii. Takže Zorka Hejdová dnes, ano, košile zastrkaná v kalhotech. Ano, a na druhé straně košile až ke kolenům, jakoby taková napůlnoční košile. Ale ona Zorka totiž bydlí v Plzni, tak ona to má daleko. Ona přijede domů celá vyčerpaná z práce, tak má Já bych chtěla moc poděkovat tady kolegyni Kátě Říhové, která opravdu je taková ta opravdová kámoška, která vás prostě podpoří a která vás vychválí a řekne, že vám to moc sluší, že jste v podstatě dorazili na hudební ceny v noční košili. Pohodě, my jsme na sebe zvyklí, takže Káťu moc děkuju, tímto zdravím a opravdu jako přátelství, jak má bejt. Ne, samozřejmě ti to moc sluší, Zora, já bych ti dala 10 hvězdiček z 10. Děkuji. Ještě nám 11. Jedenáct, samozřejmě, ano, děkuji. 11 z 10. 11 z 10, to ještě nikdy nikdo nedostal. Tolik hvězdiček si Františka Číšková schovává. Zory, a jakou kategorii se nám přišla vyhlásit, prosím? Já jsem přišla vyhlásit... Tady, přátelé, byl normálně plný cateringový stůl, dokud nepřišel Jakub Kohák. Pojďme se podívat, jak to vypadá aktuálně. Značně tady ubylo. Ten kotlík s gulášem je poloviční, bych chtěla podotknout. Počkej, já takhle nahlédneme. Jo, já myslím, že tam ještě dost. Oni tam už dvakrát doplňovali. Tak na to, že přišel před 5 minutami, tak je to docela slušný výkon. Zásadní poučka zní, příště nezvat Koháka. Prosím vás, tady z toho jídla nic nezbyde, takže já, než se k tomu dostanu, tak už bude prázdno. Zory, a co se nám přišla vyhlásit za kategorii? Ano, přišla jsem vyhlásit kategorii domácí zpěvák roku, tak jsem sama zvědavá, kdo to vyhraje. No a kde je tvůj favorit mezi zpěváky? Můj favorit? No tak je to samozřejmě těžký. Já fandím Xidlovi X, tak uvidíme. No tak uvidíme, tak já myslím, že pomaličku můžeme jít do studia. Nám už tam teďko hrají Maroon 5, který jsou vítězové jako zahraniční kapela. Mimochodem, co říkáš, na výběr? Výběr vynikající. Já zatím se všem souhlasím. Adele, zahraniční zpěvačka, Maroon 5, zahraniční kapela, zatím úplně podle mě gusta. A jinak preferuješ pozdní výběr? Nebo pozdní sběr? Pozdní sběr preferuji, ano. Pála a bílé vyska. Nebo červené? Bílé. OK. Tak my se pojďme se podívat do studia. Dobře, no, tak teda ahoj a za chvilku se tam uvidíme, já tam taky přijdu. Tak jdeme zpátky do studia podívat se, co se tam děje. Tady už je připraven Jakub Kohák. Tady je připraven Jakub Kohák, přátelé, který ujedl, jak jste sami viděli, de facto celý catering. Tak nás teď se připravujeme, no. Důležitá, no, ne. Máme tady s Jakubem důležitou chvilku teďka. Jo, takhle, rozespívání. Níž to polož, níž. Ale tak to samozřejmě diváky nejvíc zajímá, že jo? Jak se moderátoři připravují před vstupem? A teď dáme to po tercích nahoru. Máme, my máme... Může být? Ta poslední tercika se vyzdala malinko ušmudlaná. To se repé, zkusím taci. To se řekne vždycky na konzervě. Poslední terci, se repé. To se pamatuje. To je herní notebook.
jak svítí barevně, což je jako neuvěřitelné. Tam podobnej teda fakt se na tom... Přátelé, technika ve studiu Evropy 2, téměř vesmírná. Počít někdo, tak já budu rád pro sponzor. Je to teda Lenovo, přátelé. Ne, počít tady napsaný. To by se tady teď rychle napsal. Tak. Mýmu synovi by se líbil, že jako ze Star Wars. No. To je písidlo. Kolik je synkovi? 5,5. To je písidlo, no. Ale přešel jsem na PlayStation a to lepší. To nechal slyšet, myslím. Tak. Dá se těšit. Už je to tady, pomaličku. Nejlepší zahraniční píseň. A bude píseň vyhlašovat Jakub Kohák. Nejlepší píseň za... mezi prstama. Zahraniční. Přátelé, vítejte v Féteru Evropy 2, posloucháte zcela výjimečné vysílání o příležitosti předávání hudebních cen Evropy 2. Tak ještě jednou vítejte, samozřejmě můj kolega Tomáš Zástěra na místě a náš host další je Jakub Kohák. Kubo, my tě vítáme. Ahoj Jakube. Kouzelné odpoledne, vážení přátelé, děkuji za pozvání do tohoto nádherného pořadu. Já už jsem velmi rád součástí od této chvíle. No, nádherné odpoledne to bude možná i proto, že vlastně tvoje závazky v ranní show prostě jsou ráno. Ano. Odpoledne příjemnější pro tebe, nebo seš jako já vítáče, tu dobu jako spím papír, vlastně a naspávám se zase na ranní show. Že jo, vlastně jo. Já jsem v tuto chvíli probuzen. Klasika. Ale pozor, příjemně. Příjemně probuzen. Nestával jako Kohák po prdelce, jak se říká. To nevím, co je, ale já bych si to vyzkoušel. Ty nevíš, co to je? To je, když má jenom špatnou náladu po probuzení, tak se říká, že stával po prdelce. Opravdu, jo. No. Skutečně, ano. O, v tom případě... Jsem nestával po prdelce. Ale já výjimečně. Já jsem zablokovaný záda a doslova jsem po prdelce stával. Fakt jo. No, no, že to jako překlonit jinak. Prostě. To je škoda, že jsme v rádiu, že to nemůžou vidět lidi. To jo, no. Jo, no, kdybych to měl pohovku, i bych vám to ukázal. Strašné věci. Jakube, no, a co u tebe? Co u tebe jako milovníka sportu, fotbalu zvláště? U mě všechno, hele, takzvaně drží, že ano. Já si držím formu takzvaně celoročně, celoživotně na vysoké úrovni. No. Kosti drží, žádné zranění, vše se vyhybá, že ano. Chrupavky pracují, všechno. Achilové šlachy jsou napnuté, jak struny. Chrupavky jsou zaraženy, takzvaně zadřeny, ale tak to už k tomu věku tak. Ale pozor, Kubo, nám teď říkal Ondra Synek, že vlastně, když vynechá třeba týden ano. V rámci jako trénování, jo. Takže už ta forma je potom všudu, že už to nedožene, že jako u tebe. To je pravda, musí se trénovat takzvaně kontinuálně, ovšem, to se týká takových těch jako dobrých, skvělých borců, ale ty výjimeční, jako třeba já. My můžeme třeba měsíc vynechat, pak naskočíme a znovu jsme absolutně dominantními hráči. Ano. Dominantní samci v podstatě na hřišti, že? Tak, ano. Alfa samci a kdo jiný by měl vyhlásit kategorii zahraniční song, ano, než správný alfa samec? Už jdeme který, na to? Který si vlastně tady, jak se říká, občůral ten dvoreček svůj, že vlastně? Popravdu to bych to udělal potom. Není problém. A už jdeme na to vyhlašování. No tak jako můžeme, pochopitelně, nebo jestli máme ještě něco k národu. Počkejte, pojďme si dát národu. Nejdřív ještě samozřejmě ano. Alfa nominace. Alfa nominace. Tak jo, jo. Nominace zní! V kategorii zahraniční song roku 2015 byli nominováni. Jindro, co piješ? Piješ džusík, viď? Já piju džusík, no. Zatím ještě neslavíš, a? Já jsem přestal hodovat alkoholu. No ale vážně, přátelé, to je pravda. Tak, no, protože alkohol více otupuje vaše smysly. To není pravda. To je zbytečný. A tak tady kolega má jiný názor. Pravda. Ty si to máš, že myslíš, že alkohol neotupuje? Já ho snad ani nebudu zabírat, když tohle na to koukají děti, Tomáši. To je sodovka. Samozřejmě. To jsou rychlý špunty. Tak? Ahoj. To jsou rychlý špunty. Čili alkohol, já nevím, třeba Kuba by vám mohl říct, je to tak, Kubo, že alkohol dle mého názoru trošku jako otupuje smysly? Může se to v určitých chvílích a situacích stát, proto pijeme hlavně alkohol. No. To je jako reklama na limonádový výlet za ten film. Na to rádio. Prohrál jste stala. Justin Bieber. Kéž by vyhrál Justin Bieber, to je můj miláček. Jo, ale nevím, no. Nevím Bíbřem, uvidíme, no. Ty to nevidíš, jo? Cože? Ty to nevidíš, myslíš, že nemá dost faninek? Já myslím, že Justin má nejvíc faninek na světě. Já už to vím, kdo vyhraje, ale to mám teď nemůžu samozřejmě ukázat. Já řeknu, ne. Nekecej. Jindro, ty víš věci, člověče. S tebou bysme se měli přátelit. Tak jako zase, když se mnou budete přáteli, přijdete o mnoho překvapení, že? Například se, kdo vyhraje. A tady někdo píše, Justin je šulín, to ne. Ne, Justin je super, Justin je boží.
schovejte to. Je to jsem já. To jsem byl já. Takže a vítězem... Ne, ještě ne. Představte si, že dneska má svátek Aneška. Ne, zrovna Aneška. Svatá Aneška česká, taková patronka. Kolik je nominovaných? Pět? Nebo více ještě možná? No. Tak jdeme na to. Tak přátelé, toto byly nominace v rámci zahraniční pěsničky. Kuba Kohák už je připraven. Já jsem připraven. Obálkou. Ano, já hlavně chci vyjádřit svůj vlastně podiv nad tím, že ta cena, to není jen tak nějaká malovánka, že ne? Ne, já jsem i čekal, že to třeba bude pitíček Mariánky. A ono to je opravdu skutečná skvělá cena. Je to skvělá cena. Nádherná. Navíc je z betonu. Ano. Tak, betonová cena. Já ještě chci říct, že toto je jedna z mála soutěží, kdy vlastně hodnota předávající je stejná, ne-li vyšší, než ti, kteří to nějak dostanou, že ano? Jo. Což vlastně v tuto chvíli potvrzujeme mnou zde v tomto studiu. Tak a nyní otajním, kdo nám vyhrál kategorii písnička ze zahraničí. Je to napínavý. Je to napínavý. Je to napínavý jako kšandy. O, já už to vím. A tohle ten výsledek udělá radost mému kamarádovi, Márovi Šilhánkovi. On je zrovna na cestě kolem světa. Automobilu. No nekecej. Takže tím toho zdravím a doufám, že on teda bude plakat, protože on to opravdu má rád. A kde teďko je mimochodem, víš? Teďka je myslím u Ústí nad Labem. Tak to jo. To byl takže Máro a vy všichni ostatní, vězte, že vítěz hudebních cen Evropa 2 v kategorii zahraničí písnička se stává Adele z písní Hello. No jo. Adele měla fenomenální rok. Ano. Samozřejmě dlouho se na to připravovala, ano. Ten vrchol zmizela vlastně z pódií úplně. Mimochodem Adele už bere druhou kategorii za zahraniční zpěvačku i za zahraniční song roku 2015. No, taky vzala. Tak a to tady kosí teda. Kuba, máš to třeba taky tak podobně jako Adele, že když máš nějaký nový projekt nebo přemýšlíš nad něčím novým, tvoříš něco novýho, ano. Tak to že přibírám. No, ano, to je... mám to taky jako Adele, přesně tak. Přibírám na váze. Přibíráš. Když tvořím, tak přibírám. A jsi taky jako v ústraní nebo se prostě v společenském životu nevím. Tak, jde o to. Co tvořím zrovna? No. Pokud je to něco takzvaného převratného, že? No, tak jsem tak ústraní a přibírám. Pokud je to něco malicherného, což je to většinou, tak jsem tak na očích a jsem stále blunt. No. Takže tuto chvíli, to je zhruba teďka. Tuto chvíli asi tak 30 let. Jsem jak blunt. No, tak jo, no. Přátelé, děkuji za pozvání. Za sebou toto vyhlašování. Bylo to hrozně milé. A doufám, že i příští rok budu moct předat nějakou hodnotnou cenu. Samozřejmě, takový reprezentant spolu sportovců, ale... dělem i duší je rozhodně Kuba Kohák, takže s tebou počítáme rozhodně na to. Dělem i duší, děkuji. Jakub Kohák a zahraniční song roku, kterou vyhrála tuto kategorii Adele se songem Hello. Pojďme to říct zkráceně. Jakub Kohák a Adele. A Adele. Mějte se krásně. Ahoj, tak si dáme právě teď Hello vítězný song. Hello. Na Evropě 2. Is it you me looking for? Kohák je všechno? Super, Kohák je nejvíc vstavit yeah, udělené. Tak, hele, děkuju. Tak to tady necávám, ne? Jasně. To tady jsem nezapomněl říct všechny ty slova, to jsem řekl Mariánka, malovánka, malovánka. Tak jo, sáska je vyhraná. Tak se čau. Ahoj, já jsem se fotil nebo ještě? Ještě ne. My se ještě s tebou vyfotíme. Ještě, nebylo ty, nebo kestě. Pojďme rychle. Mám to hotový. Fotostěna. A je to. Tak přátelé, míříme k fotostěně, bude probíhat samotné focení. Tak se připrav. Hele, Hogi, ty jsi tady pořád ještě, jo? Tady Petra, Hogi už odešel. Jo, tak. Hogi už je pořád. Nemáme rád, ne, my okradli, víte, a já... Vypadá to tam. Sám jsme jenom nadspou. Děkuji. Pojďte pokrok. Jo, jo, máte. Kde je Hogi, jo? Se ptaj. Co pak? Kde je Hogi? Se ptaj lidi na autu. Hogi, on tady měl dobrý guláš, jo? A potom zjistil, že tady je guláš, tak se nadspal. Šel domů točit videa asi. Leží pod schodem. Já jsem to viděl, on tam leží pod schodem. Nadspaný a on vypil točíš flašku proseka, takže... Pacha na ní. Jindřiško! Jindřiško! Co máš ještě? No, paní řídící. Tak jas paní řídící. Už nám jsou vlastně prdeli. Těm nebo těm moci. A je to chlapte pořádně. Tak pořádně. Tak jako pořádně. Já ji držím pořádně. To nevím.
Přátelé, já zase zaberu rau. Váju teď. Tak kluci jdou zase na to. Zase. Jestli pak víš, jaká vás čeká kategorie teď? Samozřejmě. No, ta kategorie je... Pochopitelně to vím, tady poznámky Kateřině Zdíhové. Říkat něco do přenosu. To jsou poznámky Káti Říhový tohleto. Říct, že to Tomáš moc sluší, Jindrovi taky. Jsou tady její oblíbení kolegové. Jasně, no to máš hezky napsaný. Nás čeká kategorie, která se jmenuje Zahraniční DJ. Dobře, no, tak jdeme, jo, jdeme, tak jdeme na to pomalečku. Ani zabávej. Anička, naše PR-ka, moc si to sluší dneska. Děkuju, já bych chtěla říct, že ty poznámky ohledně Tomáše a Jindry, tak jsem dělala já, ale shodujeme se na tom tady i se Zorkou a s Káťou, takže... Já jsem si četla ty vzkazy, co tam lidi píšou. Bacha, Hogi to sní. Chudák ta holka s kamerou, jo? To jsem já, ta chudák ta holka s kamerou! Tak přátelé, pojďme. Počkej. Hele, teď se nám to přeplo. No, tak ta holka s kamerou je, přátelé, tady Káťa Říhová. Samozřejmě to je ten hlas, který slycháte každou celou ve zprávách. Hlas, který dokonce naspíval celý zvukový obal našeho rádia. Takže je vlastně takový jeden z ústředních hlasů našeho rádia, to je tady Káťa Říhová. No a byla jsem vybraná jako žena s nejsilnějšíma pažima, takže 3 hodiny takhle krásně držím ve výšce telefon, tak mi držte palce, a to ještě zvládnu. Já myslím, že lec, který muž by to ocenil. To se mi snad zdá. No a před námi, přátelé, je kategorie Zahraniční DJ a tu nám přijde vyhlásit Pája Cejnar. Pája už je tady s námi. Pájo, pojď za náma, pojď se ukázat tady fanouškům na Facebooku. Dobrý den. Jdeš vyhlásit Zahraničního DJ, ty máš k té taneční muzice blízko, tak máš... Já hlavně mám kouty. Tak počkej, tak já to dám takhle níž, jo, aby to už se spokojili. No, protože jak mě to jenom svítí, že tak mě to dělá... Když to bereš ze spoda, tak máš zase druhou bradu, jo, to je tak se dává. Ale já mám slabější nezora. Jako já mám druhou bradu. Nebo ty? Ne, já, samozřejmě. To já mám taky, hele. Hele, nejdeš předávat náhodou, nejdeš předávat? Oni na mě počkej, ne? Tak bez předávajícího to nepředaj, ne? Já myslím, že bychom tam měli jít asi. Asi jo, veď? Tak jdeme! Jo, aha. Tak jdeme. Je to tak, že tady Pája Cejnar. Já to zase přepnu, já se omlouvám, mě to vždycky hrozně dlouho trvá. Burian získal nejlepšího DJ českého a my tu máme samozřejmě dalšího DJ, hlavně samozřejmě dlouholetého DJ i Rádia Evropa 2 a samozřejmě DJ i jako takového. A tím je Pavel Cejnar, my tě, Pájo, vítáme, Petr, ahoj. Krásný den, zas bych tím dlouholetým moc jako to nepřeháněl. No počkej, ty jsi oslal 10 let na Evropě 2 nedávno, ne přece? No, 11. To neznamená, že když jsi začal vysílat v 11, že 22 už je hodně. Přesně. To je v pohodě. Ale z pohledu mě, tříletý už zelená, že je jako 11 let opravdu fakt jako slušná doba. Kolik ti bylo před 11 lety? Mně bylo, Pájo, před 11 lety 29 minus 10, to znamená, že minus 10, to je 9, 18, 18. Mně bylo, Jindrovi bylo před 11 lety plný obličej uhrů. Jo. Je to vidět dle zízvědí, ne pokožky. A proč ty uhry neubývají? Ti muži prostě nestárnou. Ne, tak ono je jaro, tak kvetu, no. Ano, ano. Přátelé, pojďme si říci, že Pavel Cejnar drží už v ruce netrpělivě obálku, která skrývá výherce Zahraničního DJ a my si dáme nominace v této kategorii. Ano, pojďme na ně právě teď. Pěkný ceny Evropy 2. Kategorii Zahraniční DJ. Panouci vám zkazují, někdo z puberty nevyroste, chlapci. My to doufáme, vážení panouci. To je zásadní. Ostatně já si myslím, že muži jsou v puberty a pak rovnou umírají. To je vlastně elixír mládí, to je vlastně to, ano. Že jo, nevyrůst puberty. Protože jakmile si přiznáte, že stárnete, tak úplně zestárnete. Ano. Amen. No. Amen. Ho. Ano. Indiánsky se to říká aho. Se na to taky. No. A nebo ho. Třeba jako Česká republika byla, nebo takhle, Československo bylo předtím pod nadvládou Uhrů, že jo? To je další věc. Takže... A jak jsme se měli krásně, ano, že? Ano. Někdo by se k tomu možná rád vrátil. Já teda ráno, když si vstanu třeba v sobotu neděli, tak si rád dám uheráček. Hele, tady píšou čtyři naše komenty. No jo.
čti naše komenty, to se řekne, ale tady to prčí. Když tady to jsem Mika, je super, máte tam bagre. Tomáš nemá brýle. Nejlepší je stejně Soza, pozdravte za mě Páju, Pájo, čau. Ahoj, nazdar. Pre, jestli je nominovaný Rytmus? Myslím si, že ne. Ale Rytmus byl nominovaný. Jo, byl, no. Byl. Unplugged a byl tam, myslím, že i v songu. Jo. Byl, no. Ale tak zatím ne. Zatím, ale uvidíme. Je mezi námi ještě třeba cena za nějakou zpěvačku, ne? Za domácí zpěvačku. Za domácí zpěvačku, no. Tak, ale pojďme na to. Přátelé, pravděpodobně jste slyšeli ode mě teď slovo, pojďme na to. Ano. To bylo tím, že jsem zapnul mikrofon dřív a my doopravdy jdeme na vyhlášení nejlepšího zahraničního DJ, který ho nám prozradí Pája Cejnar. Už můžu, jo? Takhle, Pája, no, jaký to je pocit držet tu obálku a moci rozhodnout o tom, kdo, ne kdo vyhrál, ale vyhlásit tu cenu. Prostě krásný pocit, jo. Krásný. Jako. Já rád dělám radost, ať se to jedná jako v rádiu nebo kdekoliv jinde, a teď si myslím, že někomu radost určitě udělám. Takže můžu, jo? Pojďme otevřít to válko. Můžu, doufám, že mě nikdo nekouká přes rameno. V Římě vlastně za starodávné Říma vlastně taková ta politická hodnost toho, který vždycky ohlašoval ty různý politický konsenzy. To, co, k čemu se jakoby parlament chceme rozhodnout. Co to je konsenze, to já nevím. No ty konsenzus různý, no to je jakoby jak se dohodnou. Nějaký konsenzus, nějaká dohoda. A vlastně ten člověk, který to ohlašoval, měl vždycky opravdu jako obrovský kredit. A moc, to máš teďka ty, Pájo, protože právě teď se dozvíme, kdo je zahraniční DJ za rok 2015. Já to nemůžu rozdělat, protože náš vlastně přenos, který se vysílá na Facebooku anebo na internetových stránkách, je přímo za mým ramením a mě to dělá dobře. Můžeš jít přede mě, protože já to chci vidět jako první, jo. Takže pozor. Zahraničním DJem roku 2015 v hudebních cenách Evropy 2 se stává velké napětí DiCaprio! Ne, pardon. To je ještě z Oscarů, to je z Oscarů. To mám jinou obálku. Zahraničním DJem roku se stává DJ Avicii! Oh, yes. Avicii! Wow! Toho jsem já, chlapec hloupá. Na Ibize propásnu. Tak to jsi hodně hloupý, já tam byl. No. Já tam byl. No. Ale Pájo, mimochodem, aby si moc nemakroval, jo. Tak no. Tady někdo psal koment na našem přímém přenosu na Facebooku, jo. Že viděl výherce už předtím v odlesku koutů tvejch. Jo, takhle. Cože? Jo, no ne, jako nebyla místo vlasových koutů. Já jsem totiž před chvíli říkal, přímo do toho streamu, že mám velký kouty, že je můžu... To jsi říkal, jo? To jsem říkal, no. Ale prosím vás, kouty mám i já, chlapci, je to tak. No, ale ty nemáš na vlasech. Je, je to takzvaný, za všechno může, takzvaný dihydrotestosteron. To je ten hajzel, který způsobuje padání vlasů. No tak nesmíš ho tak pít. Jako. Ano, a připomínám samozřejmě, že testosteron je znamením čeho? Mužství. Jo, Jindřich jako právě chtěl tady zájemně nám všem říci, jak je na tom s mužstvím, jo. Takže to se slyšeli všichni. To je Pája, jo, protože má taky velký kouty. Ano, já děli mám v pohodě vlasy úplně. Jenom by mě zajímalo, když Avicii tady není, komu se předá ta cena, jestli bych si ji třeba nemohl vzít domů a neschoval bych. Že bys možná i by se předal. No. No, ale... Že bys ji po něm hodil. Předal, ale jelikož vlastně letos asi na Ibizu nebudu moc jet, jestli se pojede, že? No. Protože budu mít doma 6 nedělí. Aha. No, konec konců, kdyby si sebou vezl tu betonovou cenu, tak by cena tvýho zavazadla stoupla rázem. Hele, za 20€ ti to pustí na palubu. A my vám pustíme právě výherce kategorie zahraniční DJ Avicii se songem The Night. Pájo, my ti moc děkujeme za ohlášení díky. A za vyhlášení. Aji, Avicii, díky. Ano, my mu to nějak pošleme, samozřejmě. A za chvíli kategorie domácí zpěvák, velmi ostře sledovaná kategorie v rámci hudebních cen. Jejich partnerem je společnost Lenovo a jsme areál. Jsme si hodně podobní, že? Tak, jdeš terenu, hladíte. Je podoba. Akorát jsem si zapomněl čepici, že? Tak. Přátelé, hodně máte podobný. Teď jedinečnou šanci zeptat se na něco Páji Cejnara, můžete to napsat do dokumentů. Najděte 5 rozdílů. Schválně, já to přečtu, jo. Nepájo, máš nějaký speciální zážitek s Avicim? Ty jsi na něm teda byl, na té Ibize. Speciální, no hrál výborně, to za prvý, ale pozor, já mám kamaráda, který hraje NHL, ano. Který hrál s nejlepším kamarádem Avicii vlastně, a jasně. Hráli někde v Edmontonu, tuším, takže já vím na něj spoustu historek, ale nemůžu je říct, sorry, jako to nejde. A to jsi mi říkal už dopoledne, no. Že víš na Avicii spoustu historek, my jsme se o něm shodou okolností bavili, aniž bychom věděli, že on vyhraje, no. A tak já myslím, že bys aspoň jednu přece mohl pustit, ne? Aspoň nějakou nejde takovou, to. Že bys to jako scenzoroval? Nejde
Najde to. Hele, pak to nejde. To musí být ta brutální zvíře. To teda, no. Když žádná z historek bude větším, nejde pustit. To je to samý jako já. Nepustím žádnou intimní historku. To prostě nejde. Jako. My jsme si v tom dost jako hodně podobní. Ale tady ti píšou lidi, že ta podoba s Avicim je vážně neuvěřitelná. Že jo, že jo. Minulej týden mě srovnávali s tím, s Benny Hillem. A tak to nevím, kdo je teda. Ty nevíš, kdo je Benny Hill? Ty nevíš, kdo je Benny Hill? To podívej se na mě, my jsme taky skoro stejný. A co on jako herec nebo zpěvák? Benny nebo... Hill, hele, vygoogli si ho a uvidíš. Jako. A máš zpívat něco od Avicii, jo? No... Oni nejdou... My... Oni nám... A jako máš od něj rád písničku tady? Waiting for... Jo, dobře. Ta je nejlepší úplně. Ta mě připomíná letošní Ibizu, ale přátelé. A když jsi byl na Avicii, se tady ptají, my jsme to říkali... Ushuaia, open air klub Ushuaia. Byl jsem na něm každý rok, co vlastně jsem na Ibize byl. A pokud náhodou, když pojedete s Evropou 2, pokud to tak bude jako i letos, doufejme, že jo, tak na Avicii běžte, protože je prostě bože. Jo, a lidi tady píšou, že prej jste si podobný, ale Avicii není tak ukecanej. Tak já no. Myslím, že na to, že je Páje Cejnár moderátor už opravdu spoustu let, tak to je pro tebe veliká pochvala. Ne, ono se to málo ví, já jsem hrozně stydlivý a nerad jako mluvím k lidem a bojím se mikrofonu. Ono se to málo ví, málo se to ví, ale bohužel je to tak. Kolik, no. Kolik let, že pracuješ na Evropě 2, Pájo? Tyjo, to já ani nevím. A pořád máš z toho mikrofonu strach. No, prosím tě, tak pojď. Já tě s ním tady seznámím. Pájo, ten mikrofon. A už se ho prosím tě neboj. Já se ho fakt bojím, opravdu, to je můj největší nepřítel. Ale teď je v pohodě, akorát je tady trošku odrtěnky. To teda musím se přiznat, to je ode mě. Já si vždycky takhle maluju pusu. A prostě to tady takhle jako opatlám, jo? Já vám to ukážu. Je tam to, když napliváno, protože všichni, co přijdou, tak obědvaj a potom do toho mluví. A takže tady často poznáte, co bylo k obědu nebo k večeři. No, trošičku nechuťárna. Přátelé, my jdeme na další kategorii. Ano. Pozor, ty jsi říkala, že to je vortěnky a to je Tomáše mikrofon, jo? No tak to už víme odkaď. Hups! Vítr, ne? No nic, no tak já jsem tak mužný, že si můžu dovolit používat tě dámskou vortěnku, no! Bože, kdo tohle to může říct si? Já bych se chtěl rozloučit, mějte se krásně a zítra v 9, jo? V 9, ahoj. Tak nezaspěj. Zazíte Evropu 2 a hudební ceny. Dneska velmi zásadní rádiový moment v celém českém éteru. A přátelé, před námi je další kategorie, tedy domácí zpěvák. Což je velmi, velmi exponovaná kategorie. Je to kategorie, která zajímá pochopitelně celý náš národ. A vy jste měli možnost hlasovat, taky jste si už vybrali, my tady máme v obálce už vítěze, ale předtím ještě pojďme představit, kdo přijde předat tuto cenu a vyhlásit jí. Počkej, můžeme nechat tu osobu se představit vlastně rovnou. Ano, to je pravda, pojďme si říci, že ta osoba by osobně měla říct nějaký základní údaje. Hudba odejde. Jak se jmenuje, kolik je let. Já to vezmu od spoda. Kdo to bude? Kolik je let? 25. To jde. Ano, rodinný, jsem stále alkoholička. Rodinný stav. Další. My tě Zorko vítáme, ahoj. Ahoj. My jsme právě chtěli slyšet to, jak jsi měla takový ten teaser tady v rádiu, jakože ahoj, já jsem Zorko, já jsem alkoholička. Tak no se jistě. Docela chytil, protože já to slýchám. To jsme chtěli slyšet, ale ty už jsi nějakou tu skleničku dala, ne? Zase asi dvě, no. No tak asi dvě, no. No ale za to půl litro, víš, jo. Zory, ty máš dneska kategorii domácí zpěvák. Máš nějakého favorita svýho, takhle třeba mezi českými zpěváky? Já mám spoustu favoritů, ale já to nechci prozrazovat. To je jako nesmím nikomu nadržovat, že? Ale jako mám spoustu svých oblíbených zpěváků. To je pravda, že kdyby byl domácí zpěvák potom jako nadržený třeba. To by nebylo dobrý při těchto hudebních cenách. No. Nikomu nebudeme nadržovat, nikomu. Když na druhou stranu jako průnik emocí do éteru je to vždycky dobrý. Ano, ale... No ale tak to nebude do éteru, že jo? To bude spíš tady jako interně ve studiu. Tak zanechá jako energii. Tak samozřejmě... Možná nejenom. Jak jsme říkali, domácí zpěvák je velmi exponovaná kategorie. Cítíš se připravená na to vyslechnout si nominace minimálně? Je to samozřejmě velká zodpovědnost, ale cítím se připravená. No, prosím kolegu Jindřicha Ekla, abychom zařadili nominace v kategorii domácí zpěvák. Tak jdeme na to. Asi píše máma, nebo co? Byli nominováni. Prej, Zorko, ty jsi alkoholička. Tak alkoholička. To, že člověk vypije litr alkoholu naraz, neznamená alkoholismus ještě, že jo? Alkohol se pozná tak, že to alkohol sobě udrží. Prej, Zorko, ty nemáš podprsenku. Je, ona má sluchátka, přátel. Já jsem to neslyšela, naštěstí. Má jí. Tomáši, máš hezký motýlek. Jo, děkuju, má jí, takovou podobu, jak má máma moje. Mami. To
můžu potvrdit. No, to je můj mámy, dít. To je podprsenka můj mámy. Co to? No, pardon. Paní Zástěrové. My jsme s paní Zástěrovou velký kamarádky, to se málo ví, my si voláme. Já vám to řeknu otevřeně, jo. Tady ty dvě, ta co to tam uvádí, tam přijde přenos a tady ta, tak ty nebonzou mojí mámě. Normálně, úplně natvrdo. Volají na můj mobil, teda na její mobilní telefon a bonzujou. Protože tady děláš nepřístojnosti v tom vysílání, takže my vždycky s Káťou zavoláme paní Zástěrové. Řekneme jí, co se zase dneska dělo a je to. Tak a má. Že máš živý přenos, jako jak voláme paní Zástěrové. No to by se mohli, no. To by se mohli. By mohla vyhlásit nějakou kategorii třeba. Ona pracuje na gynekologii, to by bylo trošku na to, víte na co. Prej tě musí někdo hlídat, Tome, jo? Ano, no. Lidi. Moc vám děkuju, že mě hlídáte. Přátelé, toto byly nominace na domácího zpěváka. Všichni jsou šikovní, všichni jsou něčím jedineční, něčím výjimečný. Ale vyhrát může pouze jeden, ten nejlepší. No jo. Ten, kterého jste vybrali vy pomocí hlasování na webu Evropa2.cz. Podotýkám, že na webu Evropa2.cz jsou i vaše komenty, které můžete dávat přes hashtag E2 ceny. Abychom se tady k ním dostali, musíte je napsat logicky, to je základ. A Zorka Hejdová, naše kolegyně, právě teď drží v ruce obálku, kterou už pomalu rozlepuje. Mám strašný nervy. Aby mohla vyhlásit kategorii. Ne, to bychom se neměli stresovat, si myslím tímhle. Tomáši, ty máš nervy nějaký. Rozlepeno. Pomoc Zorce s těma nervama nějak. Mám trojkalný nerv, jsem zjistil poslední, mě to bolel. Tak, přátelé, vítěz hudebních cen Evropy 2, kategorii domácí zpěvák. Já už to vidím. Vidím zatím jenom čelo. Je tady fotka. To je moje čelo. Počká. Káťo, nekoukej mi přes rameno. Vyhrává nějaký single... Xindlix! Xindlix! Nějakej Xindlix. Já si myslím, že v Čechách, když se řekne Xindl, tak každý doplní X. Xindlix! To by mohlo být. A už je tady, už je tady. Přesně tak. Ondrola, ahoj. Vítáme. Ahoj Ondro. Já mám cenu tamhle na druhém konci studia. Vydržte, já jsem koukal, že nějaká malá nenápadná. Bacha, máš sluchátka na hlavě, jo? Prosíme poprosit. Počkejte, tak ano, předám cenu. Tak, Zorka Hejdová. Teď k Sindlu předal mě a já ji předávám k Sindlovi. Ondro, to je tvoje krásná betonová cena. Já ti moc gratuluju. Děkuju, já jsem také šťastný. Byl jsi mým favoritem, samozřejmě. Přátelé, toto je domácí zpěvák roku. Xindlix. Děkuji moc. Musím říct, že ta cena letošní má velký výhody tím, že je z betonu. Ale je, tak... beton, je to beton, jo. Je to fakt já beton. Já teda normálně radši piju gin tonic, ale beton taky je dobrý. Když už je něco co jiného. Za prvý je dobrý a za druhý, když budeš třeba vyhrávat pravidelně, jako víc let po sobě, hele, pak si z toho můžeš vydláždit parádní chodník před barákem. To je pravda, no. Tak to je nahodně let, teda, jako takový předsevzetí. Protože ono to má vlastně jakoby dva úhly, jako ta cena, že jo. Na jednu stranu stojí nahoru a když si ji položíš, tak vlastně na tebe kouká. A dokonce ještě pozor, to jsme vůbec nevyzdvihli, člověče. Je ta naše cena, když se nasvítí pod UV světlem, pod UV lampou, která se dá koupit i v rámci těch jako malý prostě světlušky, že? Ano, ano. Tak se ti normálně rozsvítí údajně barvy normálně na tom téma nahoře. To znamená, on to až budeš hrát naživo na technoparty, tak to musím vzít sebou prostě. Ne, já jsem se chtěla vždycky jako Ondro zeptat na jednu věc, teď toho využiju, že jsme spolu v éteru, protože o tobě se ví, že skládáš písničky nejenom sám pro sebe, ale taky třeba pro Slzu. A vlastně ty už si jednu cenu dneska vyhrál, protože Slza sklidila cenu za single Celibát, což je tvoje práce. Takovou třetinku ceny za ten text jsem vyhrál. No právě, za ten text a mě vždycky zajímá, jako já vždycky poslouchám ty písničky a říkám si, jak je můžou jako ty slovní spojení a různý ty metafory napadnout. Tak třeba u single Celibát, tam mě konkrétně zajímá, čerpal jsi nějak jako ze svého života? Já myslím, že tahle písnička zrovna není moc života, ona ještě málo kdo z lidí to ví, ale Celibát je vlastně úplně první písnička, co Slza nahrála. Ještě vlastně, tuším, že tam ani nebyl Petr v té době, takže to mi Lukáš posílal tady tu muziku. Takže Celibát se ti jako nějak zásadně netýká teda? No tak jako ne, že by se to týkalo jako mýho života, ale spíš jsem si říkal, že je hezký postavit tady tu písničku na těch protikladech. A vystavit tady ten referent takhle. Mně se líbí, jak se Zorka ptá, víš? Celibát se tam netýká, jo? Nepotřebuješ, nepotřebuješ třeba pomoct. Jseš v pohodě, máš celibát nebo ne? Já mám jako dvě děti, bude docela zvědavný době, tak myslím, že docela jasný, že nějaký celibát se mě moc netýká. Co tvoje, jo? Kdybych se tady vrátil k tomu, k těm hudebním cenám, tak si myslím, že by možná stálo za to udělat novou kategorii, kterou by bylo textař roku. Ano.
Rozhodně, rozhodně. Protože pozor. Já zase nevím, jestli to nebylo vůči těm ostatním jako nespravedlivý. Ne, Jindřich, jako znamenám si dobrá poznámka. Jasně, ale bylo by to rozhodně jako snadnější pro to dláždění toho mýho chodníku. No vidíš. Hele, ale podle mě Ondra tak trošku jako tušil, že dneska vyhraje, protože si přinesl i kytáru. Ondra nosí kytaru všude. Já jsem si ji teda nepřinesl, já jsem ji ukradl tady Lukášovi ze slzy. No, tak výborně. Půjčil jsem si. Ano. Tak bychom mohli dát něco, ne? Naživo, takhle pěkně. No, my bychom vlastně Ondra pouštili normálně vždycky jako po každém vítězovi, pouštíme jeho song. Tak já si myslím, že můžeš dát ten svůj nejnovější a rovnou naživo. Dobře, když už máme ten beton, tak tomu něco na zapití, že jo, tak dáme přesně tak na vodě. Vážení přátelé, posluchači Evropy jde právě teď naživo. Na vodě k Single X vítěz kategorie domácí zpěvák. Můžu asi trpí závadou. Tak nám to přestalo hrát, nebo to? Hraje to pořád. Ven to hraje. Mně to nepouští sem, já to nepotřebuji slyšet. Aspoň vidíte, přátelé, že je to živé. Je to stěžký, já se stěším takhle. Tak ještě jednou, raz, dva, tři, můj člun a se trpí závadou. Je čas jít snad ne, než lej za vodou. Nic víc přišel čas se postit, na oc nech se oprostit. Vidíme. Vyjít se s platným člunem společnosti, než jít snad ne, podle cizí návodů. Všechno hodit to za hlavu, přiznat si, že v tom plavu a z přístavu zas vyplout na vodu. Celý můj život plave na vodě, mám jít bez lidí, co furt jen závodí a závidí. A tenhle vítr mý plachty pohání, kam unáší mě nemám vzání. Celý můj život plave na vodě, mám jít bez lidí, co furt jen záviděj. Unplugged je v podstatě akustická verze songu, že? Akustická verze.
Ano. To je jako když já mluvím bez mikrofonu. Něco podobného. Prosím vás, pane Zeman, tady vám předávám obálku v kategorii zahraniční zpěvák. Otevřete ji prosím vás vy, protože jak můžete vidět, v jedné ruce držím lihovinu a v druhé ruce držím cigaretu. A máte už mlhovinu z toho. My si ještě předtím, pane Zemane, dáme nominace v kategorii zahraniční zpěvák. Dobře, puste to tam. Tady jsou sami slavní lidé a to je konkurenční vysílání na Facebooku. To je vtipný. Paťáku, co jsi přišel vyhlašovat vlastně? Já jsem přišel... Hele, nedávaj mi tam ten telefon. Já jsem přišel, já nevím... Já myslím, že objev roku, viď? Objev roku, ano. Objev roku jsem přišel vyhlásit. Já jsem přišel vyhlásit objev roku. To je super. A máš nějaký typ na vítěze? Myslím si, že to budu buď já nebo Leoš. Dobře, tak uvidíme. Jeden z nás. A nebude to zjev roku? Co jsi to řekla? Jestli to nebude zjev roku. Brzá. Brzá, no. Ne, nebude. Tak uvidíme, uvidíme. Máš hezký oči. Ne. Jsem nikdy jako zblízka neviděla. Tak přátelé, jdeme na to zahraniční zpěvák. Jedou nám nominace. On se fakt přijde a ten zahraniční zpěvák. No, uvidíme, tak uvidíme podle toho, kdo to bude. Oni jsou tady všichni za dveřma, že jo, a čekají. Můžu poprosit? Někdo fotí pořád, telefon někdo fotí. Máme to tady, zahraniční zpěvák. No, Sam Smith nám vyhrál Oscara, tak uvidíme, jestli uspěje i v hudebních cenách Evropy 2, no. Víte, my jsme přísní. To není vidět. Máme pozdravit Kubu Štěpána. Nominace jste právě teď slyšeli. Otázkou zůstává, kdo ze zahraničních zpěváků si odnese cenu v kategorii. Proto tady máme předávajícího. Otázkou Tomáše zůstává, kdo bude znovu prezidentem. A doufám, že odpověď na to je jednoduchá, jestli taky znáš. Ne. Ta odpověď se jmenuje Miloš Zeman. Skutečně, ano. To už je jasný teďka. Dobře, prosím vás, pane prezidente, takhle. Já vám to otevřu a ukážu to přímo na vás. Vy to akorát přečtete, kdo je zahraničním zpěvákem roku. Protože máte v jedné ruce Bechorovčičku, v druhé ruce cigaretku. Ovčáčku, koukej pozadně, pak mi to přečteš, co tam je napsáno, jo? Jo, pan Ovčáček to přečte. Ano. Tak prosím vás, otevírám obálku. A já ji na vás takhle ukážu, aby to jenom přečtete, ať nemusíte pokládat nic z rukou. Já tam vidím takovýho chlapce, má podobnou kytaru jako Xindl X, jo? Má takové ryšavé vlasy, modré oči a pod ním je napsáno Ed Sheeran. Jo? Ed! A ten vyhrává. Sheeran! Odkud ten mladý chlapec, prosím tě, je? Je ze zahraničí, proto je zahraničním zpěvákem roku. No, to mi je samozřejmě jasný, jelikož je to kategorie zahraniční zpěvák. Řekni mi, odkud je ten chlapec, z jaké země? No, vzhledem k tomu, že je zrzavý, tak je vlastně z Anglie. Z Anglie, tedy ze země, která chce brzy vystupovat z Evropské unie. Ano, přesně tak. A tak doufám, že mu to nedospívá, až odejdou z Evropské unie. Přeji mu samozřejmě hodně štěstí a prý to máme od něj vyjádření, to nám dneska ráno přišlo na hrad, jo? Pojďme na vyjádření Eda Sheerana k získání této ceny. Budeme mluvit v anglickém jazyce. V anglickém. Jo? Blahopřejeme Edu Sheeranovi k získání zahraničního zpěváka roku. Prosím tě, ten chlapec to nahrával asi ve své pracovně. Musím říct si, že to má větší ozvěnu než já. Což mu trošičku závidím. My děkujeme i Miloši Zemanovi, děkujeme ano. Za předání této kategorie. A prosím, další hosté tohoto pořadu jsou Leoš Mareš a Patrik Hezucký. Jo? Je to tak. Samozřejmě za chvilku se k ním dostaneme, protože budou vyhlašovat kategorii objev roku. Ještě předtím, ale za chvíli speciální kategorie Unplugged Evropy 2.
Mezitím pochopitelně vítězný song Eda Sheerana Thinking Out Loud. Ano, pane prezidente, Eda Sheerane, my vám moc krát děkujeme. To byl výborný imitátor, že člověče. Výborný říct. Jeden jak druhý, krásný. Za chvíli Leoš Mareš a Patrik Jezecký. Ladíte v Evropu 2. No, takže přátelé. Takže tohle to bylo takhle dno. Za chvíli jdeme předávat kategorii, speciální kategorii Unplugged. Já bych poprosil tady kolegyni Kateřinu. Protože možná málo se to ví, jo, ale v kategorii Unplugged vlastně byla jednou z nominací oblažena i Kateřina Říhová. Je to neuvěřitelný. Ano. Člověk se tady jednou přichomejtne k nějaký písni a už je z toho nominace na hudební ceny Evropy 2. Já jsem tomu nemohla uvěřit a jsem moc poctěna. A budu si držet palce, samozřejmě. Konkrétně můžeme říct, i s jakou kapelou si vlastně zpívala vokály. No, tak vždycky, když se točí Unplugged videa tady na Evropě 2, tak Jindra Ekl hraje a náš host zpívá. A tentokrát to byla kapela Slza. A on je tam prostě chyběl takovej jeden hlas. A byla to píseň Celibát. No tak říkám, jsem se nabídla a už je z toho nominace na hudební cenu, tak já si fakt držím palce, no. No, tak uvidíme, to vyjde. Uvidíme, jak to dopadne. Už za chvilku vyhlášený v kategorii Unplugged Evropy 2, což je speciální taková vložená kategorie, která třeba loni vůbec nebyla. Ano. No, protože loni se ještě Unplugged videa na Evropě 2 nedělaly, to je novinka, že jo? To je samozřejmě logické vysvětlení. Děkuji. Kateřina je velmi logická žena a logicky uvažující, proto vážení mužové, bohužel je daná, samozřejmě pro vás špatná zpráva. Nemusíš mě dělat seznamku. Jo, a zase to není seznamka. Okay, já už jsem tě chtěl nabídnout, protože to jsou samá pozitiva, sociální jistoty a superlativa. No, nicméně, pojďme si říci. Já se koukám, kdo to bude vyhlašovat, víš? Jirka Mádl. Jiří Mádl. Už za chvilku sem přijde Jirka Mádl, aby nám vyhlásil tuto kategorii. My jsme úplně nadšení, napnutý a my se chce strašně čůrat třeba. Strašně čůrat se nechce. Máš smůlu, do 18. se neškrtneš. Vůbec se neškrtnu. No tak já myslím, že bychom se mohli podívat třeba za Jirkou Mádlem. Co? Tak jdeme. Jindříšku, říkám to, pozor, Jirka Mádl. Jindříšku. Jo. Oni vlastně nejsou. Tak přátelé, vysíláme živě na Facebook, je tady Jirka Mádl, který jde právě teď vyhlásit za malý okamžik, až dohraje Ed Sheeran, tak vyhlásí nejlepší Unplugged video Evropy 2. Jirko, co na to říkáš? Viděl jsi nějaký Unplugged video Evropy 2, když jsi dělal tuhle kategorii? Ne, to je podpásek. To je video, já myslím, že vy jste rádio, ne? Už ne? No. Dobrý. My už jsme jako upgradeovali, ano. Takže jsou tam jako zajímavý nominace a abych se pravdu přiznal, tak jako ve všechny nominace nevím. Dobře. Ale půjdeme za chviličku, jo? Jo, za 2 minutky, ano. Naposled, když jsem viděl vaše rádio, tak tam nic nebylo. No, tak teď už je a tím pádem o to bude ještě zajímavější, protože jsi vlastně nepolíben a nezasvěcený úplně těma Unplugged videama. Každopádně je toho plný Facebook a plný web Evropy 2, kdybyste chtěli vidět Unplugged videa. Jindra Ekl, který uvádí naší Music Chart, tak si vždycky zve hosty do té Music Chart a hraje s nima naživo ty jejich hity. Jirko, a jinak jak se máš? Ještě máme minutku. On se skvěle, je tady taková budějická klika. Je to pravda. Jdu jak doma. My jsme s Jirkou chodili do školy, teda jako já. To já jsem jako by nechtěla říkat, ale... To řekni. Ale on je starší. Je vidět. Jo. Ty máš vůz? No nemám, no. Kaprásky. A teď já nemá, je mladý. Mladý klub. Já myslím, že teď tam všichni píšou, že Jirka je krásný, že ho miluju a tak. Že oni tam lidi píšou na Facebook pro mě ty komentáře. A je to hrozně milý, my vám za ty komentáře moc děkujeme, všechno to čteme. A fakt díky, že jste s náma. Děkuju za Boba ty komentáře. No nic, tak my na to za chvilku půjdeme. Se to přepneme, co? Ono to moc nejde, tátele. Proto já se tak blbě ksichtím do toho vždycky. Už? Ještě ne? Už jsme tam. Už tam jdeme, Jiříku, pomalu, pojď. Tak pojď. Kam jdete? Jdeme do studia vyhlašovat nejlepší Unplugged video za loňský rok. Tady jo, ono je tady takový bludiště. Jste za pár, tohle? Jste za pár, tohle? Jste za pár, tohle? Jste za pár, tohle? Jirka, ahoj, čau. Jak se ti teda líbí, Jiříku? Já poprvé vidím, že rádio se neposlouchá, že rádio se kouká. Jsem v šoku. Žil ve lži. No tak jo. Hele, už nám to končí Ed Sheeran, tak možná můžeš jít na značky skoro pomalu. Značky tamhle, hele, tady máš židličku červenou. Dobrej. Nazdar, zdravím, ahoj.
Tak já to jdu zase přepnout, přátelé, teď se budete muset chvilku koukat prostě na můj obličej, který se na to takhle jako tváří, no. Tak já to přepínám, pokud to nejde. Pořád to nejde. Posloucháte Evropu 2, hezké odpoledne, přátelé. Já se musím říct, že jak tady byli imitátoři řekli, tak já jsem se úplně chronologicky ztratil. A opravdu jsem týzoval něco, co přijde až za malý moment. Ale o tom vlastně větší překvapení je, že v aktuální chvíli tu není Leoš Maneš a Patrik Hezucký, no. Ale Jirka Mádl. Jirko, zdravíme tě. Ahoj Jirko. Já jsem upozorňoval, že máme vloženou kategorii, takzvanou speciální kategorii Evropa 2 Unplugged, kterou právě Jirka Mádl přijde vyhlásit. Jirko, pojďme se ale probrat, co u tebe novýho. 50 na krku. 50 byla, že jo? 30 na krku, no 50 byla v kině a 30 mám na krku, no. A jak se zajítíš? Nějaký nový, jak je to starý ten objev, ta 30? Ne, to je můj věk, ten je starý právě skoro 30 let. Že takhle? Bohužel. Aha, já jsem si myslel, že už nám tady jako dáváš nějaké své soukromí přičiny. Ne, to vám nedám. Už jsi říkal 30 na krku, že jo, tak jsem říkal, jež, no tak konec konců, jako, proč ne? Ideální věk, veď, jako, ideální věk. Spousty věcí. Teď to začíná. No ne, nějaký nový akce, filmy, projekty. No já chci točit svůj další film jako režisér a hledám do hlavní role Vietnamce a je to taky složitý, ale jedem v tom. A proč je to složitý? No protože hledáme ve věku, kdy už ty lidi buď by měli být na konzervatoři nebo na DAMU a pokud tam nejsou, tak musíme zkusit mezi nehercema a ne každý v tomhle věku, který my hledáme, má třeba ještě o film zájem, co většinou v jiných životech trošku zakotvený. Tak musíš jít do SAPy, nejdřív projevíš ty zájem o zboží a vlastně jak se do lesa volá, tak se zase ozývá, čili potom nastane zájem o film. Takhle jsme to taky udělali. Počkej, tak musíme teda oslovit vietnamskou komunitu aktuálně. No. Skrz Eter Evropy 2. Nepochybuju, že poslouchá spousta jako Vietnamců. Přesně nás máme tady dobrá nabídka od Jirka Mádl. Jo, tak můžu jo, no tak já to tam pošlu. Ale konkrétně, jaký by ten občan vietnamské národnosti měl? Víte o české národnosti, ale s vietnamským vzhledem pochopitelně. No, měl by mít vietnamskou národnost. Vietnamský pas. Ne, nemusí mít vietnamský pas, může mít český pas, ale musí mít vietnamský zjev. Ano. A nevadí, když bude mluvit dobře česky, ale potřebujeme, aby se byl schopen naučit nějaký akcent. A měl by mu být mezi 19 až 27 třeba. Ano, ano. Z tomu dobře rozumím, musí se naučit ten vietnamský akcent. Ano, vietnamský akcent v češtině. Aha. Je to zatím největší role pro Vietnamce v historii českého filmu. No tak prosím vás. No, pojďte do toho. Oni jsou vlastně dva druhy akcentu, jestli se nepletu, ten severo vietnamský a ten jeho vietnamský vlastně. Jsou jako dva, jako. Jaký by si preferoval, jako? Spíš sever, sever bude jako trošku drsnější, jo. Tak já samozřejmě jako to poznám, právě. Já to hned poznám, jo, takže jak promluvím, já bych radši ten jich, samozřejmě. Jižní, to je jako jižní typ, dobře. Jirko, my tady pro tebe máme obálku s nápisem Vítěz hudebních cen v kategorii Unplugged. Mm-hmm. A samozřejmostí bude, že bychom měli zmínit i nominace v této kategorii. Ano, ty nominace samozřejmě přečtu, protože jich je opravdu hodně. Musím říct, že projekt Unplugged je opravdu skvělej. Mně jako napadlo třeba s těma lidma, že bych jako s nima i hrál a je to velmi zajímavý, protože vlastně můžeš tak jako vstoupit na chvíli do světa každého z těch interpretů a zahrát si s nima. A ona ta hudba je víceméně jazyk, který když umíš, tak si můžeš bavit úplně s kdekým. Prostě nás byly tu takový jména, jako je třeba Martin Harich, nebo Sharkes, nebo Sebastian, Mirai, Celes Buckingham, Slza, Nebek, Sindel X, Light and Love, Klára, Rybičky 48, Rytmus, Tom Artway, Dara Rollins, Ondřej Bezobohatý, Johnny Macheta, Paulie Garant. A tak dále. Že každý, kdo šel kolem. Vlastně každý, kdo šel kolem z nástroje a měl chuť prostě se hudebně projevit, tu byl. No, nabídka je velice pestrá. Koho jste vyzvolili v rámci hlasování na webu Evropy 2, to právě teď zjistíme s Jirkou Mádlem, který přebírá obálku. Že já přebírám obálku, nemám otevřít, jo? No tak samozřejmě je to vhodné. Pokud máš takovou tu schopnost, jako měli pošťáci, že přiložili obálku k čelu, a dokázali číst dopisy, to bylo v jedný pohádce. To nemám, ale tady vy tu máte i nějaký kamer, tady je hrozně kamer na rádiu. Strašně kamer, ale my jsme ti chtěli udělat jako domácí atmosféru. Jo, to děkuju, to je fajn, každá kamera mi dluží 20 tisíc, takže děkuju. A prosím nás, takže já to mám, před kým to mám krejt teď, když to budu číst? No krejt to tady před kolegyní Kateřinou Žílovou, ale já se dívám za zády. Kaťu, to je základní pravidlo tohoto pokoje. Takže můžu číst? Můžeš samozřejmě. Takže. Vítěz hudebních cen v Evropa 2, Unplugged. Slza featuring Indra Ekl a Katka Říhová. Katarze, song Unplugged! To je nový vítnavý! Slza! Tak chlapci, pojďte ještě jednou tady na mikrofon. Chlapci jsou připraveni, samozřejmě s živými nástroji. Takhle, důvod je jasný. Celibát.
ano. Celibát. Jako důvod, přátelé, tady je čím dál tím víc lidí. Ne, důvod není celibát. Já jsem... Samozřejmě, protože se bude hrát opět naživo. Ano, bude se hrát naživo. Slza opět vyhrává v další kategorii, tentokrát Unplugged. Jak jsme říkali, dokonce na své si přišla i kolegyně Katka Říhová, která umělecky stvárnila v písni vokály. Káťo, měla by si opět taky jako tam zaúřadovat, ne? Předpokládám. No však já s tím prosím. Počítám. Že s tím počítám a Indra taky. No takhle, teď jenom otázka teda, jestli kluci se budou ochotni o tu cenu celá jako s námi podělit, jo? Já bych chtěl celá tu vestičku z té ceny, to si sloupnu. Komu dám to těžítko, prosím? Prosím vás, to těžítko, Jirko, to těžítko je tady chlapcům. Dobře, tak kluci, tak. Tady máte těžítko. Díky moc. Enjoy. No, oni všichni mají dost. Slza přebírá s rukou Jirky Mádla hudební cenu Evropy 2. Kluci, druhá vaše cena, co vy na to? Je to skvělý. Můžu mluvit do tohohle mikrofonu? No jasně, myslím, že jo. Můžeš do ní i rovnou. Tak my jsme hlavně minulý rok, vlastně to bylo naše první předávání, že dostali jsme taky dvě ceny, akorát jedna se rozbila, tak jsme rádi, že jsou konečně betonový a pořádný, že se nemůžou rozbít. Tohle takže... naopak rozbije něco jiného. Tohle to rozbije něco. Já si to dám do chodby, a kdyby přišel nějaký zloděj, že jo, tak můžu jenom takhle ještě přetáhnout tak pohodě. No, dokonce kdyby jsi žil v Maďarsku, a tam jsme udělali nový zákon, že vlastně můžeš zabít zloděje v domě. Na fakt? No fakt, no. Mm. U nás to není. Maďaři. U nás zatím ne, ale co ví samozřejmě. Co ví, kdo ví, co bude? Kdo ví, co bude. Prosím vás, teďka si dáme naživo, dnes po druhé v rámci hudebních cen Evropy 2, Slzu a jejich song Celibát. Featuring Kateřina Říhová jako vokál. Já jí předávám sluchátka. Jirko, Jirka Mádl předával, my ti moc děkujeme. Já taky děkuju tady mým budějčákům po straně a myslím, že jsme to tady pěkně zapadli. Tak kluci, jdeme na to. Jsi mým světlem, co mi má pokaždý zasíná. Mohou, která, jak se dá, už nic víc neskrývá. Jsi můj nejhlubší šrám, co si nejzvá. Už to nečekám. Wow. Wow!
si nepamatuješ slova. Za vítězství ani jednou nevyhrá. To je rád dvakrát. Zamotat do té panešti, no. Výborný. Zátelé, tohle to byla kapela Slza, díky moc za živý vystoupení, chlapci. Samozřejmě gratulace k druhý ceně. Já doufám, že to unesete domů dneska. No, Lukáš vzal igelitku, takže by to tam nějak krásně naskládáme. No ta igelitka, to je super. To není teda za tu korunu 20, tak má ty díry v sobě, víš, aby to nepoužili. Hej, to je blbý na ty metodový sešky zrovna, na tu minulou skleněnou, tam by to bylo v pohodě ta igelitka, že jo, ale tady no, prostě, se to udrží, no. Nikdy se nezavděčí všem, že? Chlapi, my už po druhý blahopřejeme, samozřejmě, upřímně. Děkujeme i Kátě Říhovi, která vás doprovodila, co se týče vokálů. Bylo mi ctí. A my pokračujeme dál v hudebních cenách Evropy 2, protože před námi je kategorie objev roku. Ano, přesně tak. Buď si můžeme dát ještě jeden song, který si asi dáme, a potom už se samozřejmě můžete těšit na Leoše Mariše a Patrika Jezuckýho. Tak pojďme si dát jeden nějaký single, který to najdu. A vy samozřejmě můžete být napnutý, protože tady vidíte, že jste přímý přenos. Jindra Eichl právě volí nějaký song, který vás oblaží, abyste si oddechli, abyste si mohli jít samozřejmě na záchod, stejně jako já. To je živý vlastně organismus. To je živý organismus. A pouštěj Coldplay a Beyoncé. Coldplay, Beyoncé. A hymna na víkend. Za chvilku jsme zpátky. Evropa 2. No. Já tomu nemůžu uvěřit. Já tomu taky. Co ty to, Michu? Můžeš tomu uvěřit? Já tomu nemůžu uvěřit hlavně vám, který jste psali. Takový ty komenty jako vokály daleko lepší než zpěvák. To tady Kaťku moc potěšilo určitě. Já jsem to tam člověk tam naskakovalo a tam bylo. Jak to neslyšíš ze slzy. Vokály daleko lepší než zpěv. Já jo? Zdravím Radek Dem, taky tě miluju. Počkej, to je někdo příbuzný, ne, jo? Ne, no není, ale to tady vidím, jo. Kdo je tam od Říhovej všechno? Tomáši, prosím tě, odevře ještě víc okno. Jo, ne. Tak přátelé, tohle je opravdu pravý zákulisí. Tomáš otvírá okno, už tady opravdu nedá dýchat. Je tady opravdu spousta hudebních hostů. Tak tady máme trošku vydecháno. A přátelé, je to šokující, i hudební hosté se potí. Ne. Jsou to pořád ještě normální lidé z masa a kostí. Já jsem teda neviděla nikoho spoceného, ani jsem nikoho spoceného necítila, díky bohu. No jestli to nebude tím, že máš po ruku čuchu a vidíš blbě na dálku. Ty jsi drzej. No nic, přátelé, my se za chvilku zase vrátíme do studia, jdem se podívat do našeho zákulisí. Co se děje ano. Tam? Kaťo, zavolala bys Leoše Ryštáka? Jo. Vypustit s Petrem ale ještě sirku. Jasný, jdeme. No, já tam teda přátelé, nevíla. Vidíte to, míříme do zákulisí. Ani vezmeš to? Ano. Já už jsem Budějovic, pardon. Jdeme. Podívejte se, já jsem dneska byl u doktora, aby mi zakázal ještě do zejtřka jíst. Nesmíš jít do zejtřka? Nejet jsem včera, dneska a zejtra taky nesmíš. Já jsem jet včera, dneska, ještě budu jíst a zejtra budu znovu jíst. Jsi potvora. No, a pojď tady. My děláme všechno do práce, jsi zjistit. To vás krásně doplňuje. Přesně. Dobrý den. Kam se máme postavit jít? Prosím tě, máme tady dva mikrofony, jako vždycky. Tady. Počkej, tady, takhle. Takhle ten, jo. Hele, to by mi vadilo, kdybys byl na jeden vstup na trojce. Je mi to jedno. Tak pojď na svoje místo, ať je špidně. Což to je to něco třeba. Ale já tam mám jenom tady to. Takže potřebuješ to, jo. Určitě ne. Já jsem tady byl tady, tak se to zjistím. Já jsem tady. Je mi to jedno. Mně je to úplně jedno. Tady pak budou. Já jsem tak jakože. Jakože vysíláme. Tak je to dobrý nápad. A jsem na vysokátka. Já si bude klidně, vem co. To už je teď? To už je teď. Citace. Bude tam citace, jo?
Přátelé, ještě jednou hezké odpoledne, posloucháte Evropu 2 a předávání hudebních cen. Do našeho studia teď vlastně přibylo jedno velmi luxusně stylový sako a dva naši kolegové, Leoš Mareš a Patrik Hezecký. Zdravím vás, chlapci. Čau. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Já jsem už to pochopil ty počty, jak to říkal. No, že jako jedno sako a dva kolegové. No, ještě jedno stylový sako, to je to tvoje, no. A vy dva jako dva kolegové. No dobře, no ale já mám to sako je Patrika, on mě půjčil. No. Je, on tě ho půjčil. Já už se do ní nevejdu. To je on Patrika moc hezký. A myslím si, že jako... Naopak, to by je velký. V tuhle tu chvíli udělal dobře, ale mohli byste si vlastně prohodit místa, pač Patrikovi by se hodil. Mohli, ale nechce se nám. Ne, Patrik samozřejmě na svým tradičním místě, jako vždy. Před námi je kategorie objev roku. Ano, my tuto kategorii jsme dostali od vedení společnosti z toho důvodu. Předává tedy kategorie objev roku, že my jsme vlastně od tuto cenu v této kategorii usilovali v podkategorii moderátor. My jsme vlastně se snažili získat cenu v kategorii objev roku moderátor, ale bohužel. Jako nový moderátor na scéně. Noví moderátoři na Evropě 2 hlavy. Je pravda, že na poslední 20 let. Pokud vás poslouchají už delší dobu, tak už možná zapomněli, že jste vlastně tak dlouho na scéně, že jo? Že už jsou tak staří, že jo? Zapomněli, ale zase pro lidi, co třeba zapomínají často, zase si vzpomínají třeba, jo, to jsou třeba po vyléčení, té stále paměti, tak je tady možnost, že vlastně oni teďka jsme pro ně první rok, ano. Se jdu vrátil třeba no, z mise v Afghánistánu. Ono to je ještě mnohem složitější, já si myslím, že teďka v tuhletu hodinu jsme nikdy nevysílali a prostě nás posluchači v tuhletu hodinu neznají. No, bylo by dobrý, aby se nás představili, kdo vlastně jako jsme, nebo co děláme. To je dobře, my to zvládáme. No, samozřejmě. Teď poslouchají vaši posluchači, fanoušci říkají si, co to tam je. Jako... Vážení posluchači, odpolední show, s námi ve studiu jsou velmi kvalitní moderátoři, kteří se jmenují Leoš Mareš, to je po mé levé ruce. Já zdravím, hezké odpoledne. A Patrik Hezecký po mé pravé ruce. I já vám přeji hezké odpoledne. Tito dva talentovaní kolegové už tu pracují přes, ano. Kolik kolegové? 17 let. To díl. Díl. Není to podstatný. Chci říct jenom to, že bohužel Patriku mám pro tebe špatnou zprávu. Ano, končím, jo? Ne. Tak se mějte hezky. Za tu dobu vysílali hodněkrát i v tomto čase. No jasně. Už ani tady v tomto čase nejsme noví. Jako. Ne, jako, myslím si, že opravdu stávat každý den, tolik let, v 6 ráno, to jako by se dalo nazvat řeholí. Kdyby ale pro vás to řehole nemůže být. Kdybychom vstávali v 6 hodin ráno, tak by to byl velký problém. Ano, vlastně vstáváte ještě dřív. Vstáváte v 5 ráno. Navíc teďka se tady rozmoh takový nešvar, že na recepci zapisujou všechny příchody a odchody. Nejedná se o elektronický zápis jako čtečkou otisku prstů. My jsme vlastně v roce 2016 objevili institut tušky a papíru a zapisují nás do sešitu přesně v kolik přijdeme na minutu. A vrcholem bylo, že dneska se nás ten vrátí zeptal pánové Kampa. Jo, dnes odpoledne. Kampak. A my jsme byli překvapení, že? Protože tak nějak jsme zvyklí, že automaticky se před námi všechny dveře otvírají. Vás někdo zval nebo co? Ale pojďme se teďka věnovat kategorii, která je před námi. Tedy objev roku. Budeme dávat cenu tedy někomu, kdo na Evropě 2 zazářil poprvé ve své první sezóně, předpokládám. Ano, je to tak. Ano. Je to tak. Patrik, minulý rok si jako tak trošku... Zastřeně říkal svůj obdiv k různým interpretům. Koho třeba si poslouchal nejvíc za poslední rok, Patriku? Za poslední rok jsem nejvíc poslouchal vynikající zpěvačku Céline Drázdovou, která ovšem se do té nominace vůbec nedostala. Takhle, Patrik je opravdu progresivní, ale já už ho jako následuju. Patrik objevil vlastně za poslední rok dva interprety, a to je Lionel Richie a Elton John. Počkejte, ještě něco dokážu. Je to možný. Samozřejmě my se teďka ověříme, jestli jsou v nominacích na objev roku za rok 2015. Ale pojďme na ně. Evropy 2. V kategorii objev roku 2015 byli nominováni. Jakub Ondra. No pokračuje, to je dlouhý, ty nominace. Vím, že jednou budu žít tak, jak jsem vždycky chtěl stávat. John Maček. Není světlo, je světlo. Není světlo, je světlo. Není světlo, je světlo. Není světlo, není světlo. Fóru. Nejvíc fóru? No jo, no. To tak. Teď mi žádný nenapadá, ale děti. Ne, říkám nejvíc followerů, že dneska pojde, že to na tebe. Tam šlo fóru. Jo, tak řekni rychle, jaký fór. Šup, šup. Kluci byl druhej.
Doufám, že vám neblbne zvuk, přátelé. Tady to vypadává trošku. Taky ticho tady. Taky tady ticho v podání. Je to napínavý. Sebastian. Tom Artway. Tak přátelé, toto byly naše nominace a my pojďme odevřít obálku. Obálka putuje právě teď do rukou, jak jsme se dohodli s Leošem, do rukou Patrika Zudskýho. Patriku, je to na tobě, protože ty i tří máš cenu, kterou budeš předávat. Patrik je takovej důvěryhodnější. Jo. Podle čeho se poznají důvěryhodnější lidé? No jistě. Tak historicky je to jako prověřené. Historicky je to prověřené. No. Takže tedy. Takže vítěz hudebních cen na Evropě 2 v kategorii objev roku je Sebastian. Sebastian! Sebastian, tak gratulujeme do Liberce, anebo třeba taky do Mnichova, protože to jsou dvě hlavní lokality, kde se Sebastian navrátil. A Sebastian navrátil. Je tady naživo, přátelé, dobrý den. S námi ve studiu a Patrik právě předává betonovou cenu Evropě 2. Sebastiane, my ti gratulujeme. Děkuju, díky, to je krásná soška. Díky moc. Děkuju všem. Předražená. Tak, držíš cenu, máš i sluchátka, který tě právě už nasadil. Jenom pardon, přátelé, vy to nevidíte, ale Sebastian je krásně učesaný. No to je pravda. A já mám tu zkušenost, vím, čím si teďka prochází a chápu, že nejhorší. Sebastiane, dobrý odpoledne. Dobrý odpoledne. My tě zdravíme, Sebastiane. Já mám tak jako, já ty sluchátka vlastně, já je mám taky dozadu. Byť jako nahoře už toho moc není. No jasně. Ale tak prostě co ono. Tak pojďme na první emoce, to je taková tak obligátní otázka. Jaký to je? Strašná radost, nadšení, super lidi kolem mě, super lidi, kteří to pro mě udělali hlasovali, moc vám děkuju, takže to jsou moje první pocity. To jsou krásné pocity, ale já koukám, že ty máš kytaru. To znamená, že my si dáme ten našeho, ten jenom čistá náhoda. Čistá náhoda. Takže my si dáme se Sebastianem teďka song naživo, logicky. Což je unikátní, protože ne každý interpret je schopný hrát naživo. Jak ty to vnímáš? Radši naživo nebo přetáčený songy? Odpověď je jasná. Je to jasný. Radši naživo. No tak prosím. To je jasný. Navíc na Sebastiana se budete muset šít v létě vlastně už s kapelou, která se má rozšířit, Sebastiana, ne? Jestli se nepletu. Že ho říkal si, už se vlastně nevidím. Jo, tam se tady, tady jako já se zatím světla balí. Já jsem vlastně takový osvětlovač tady. Ale už se rozšířila, už je rozšířená o jednoho člověka, ještě o počítač, takže už nás je dost. Na tohle to Sebastiane, prosím tě pozor, na to rozšiřování kapely, protože to je další hladový krk, který bude vám brát peníze z vašich honorářů. Lepší je vždycky zužovat kapelu. No, no. Pokud možno být sám, to je úplně nejlepší. No. Dirigenta bubeník. A ušetřit i za kytarou můžeš zpívat normálně vlastně jenom sám. No čistě matematicky vlastně by bylo nejlepší, že i když jsi sám, tak se ještě rozdělit na půl, že tím by se ti zdvojnásobili honoráře vlastně. Je to zajímavá teorie to samozřejmě. Sebastian, ty se taky nechci zamyslel. Matematicky, teda by si měl logicky, že vlastně dostaneš celý honorář, ale když je ti jenom půlka, tak dostaneš zase dvojnásobek. Tak, Sebastian, jdeš na tou hlavou. Jdeš na tou hlavou. Tě poprosíme k těmhle mikrofonům. A pojďme si poslechnout vítěze v kategorii objev roku za rok 2015. Sebastian naživo, právě teď, na Evropě 2. A tohle. A ty víš, že sluš o kousku mojí duši, jako šíry celým zkuše. OK, když mám nad hlavou píseň tou hlavou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak. Bez chůže až tam, kde je Leoš a taky já, to ti přísahám. Budem tam jen sami dva. On toužil, kroužil, bylo to tak, tu houbici pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál, malu to, jako by jsme byli pár. Toužil, kroužil, bylo to tak, tu houbici pouštím do oblak, přes matný stěny
Bravo! Bravo! Bravo. Tak už se slyším. Sebastiane, díky moc. Samozřejmě děkujeme i Janošovi Patrikovi. Velké potěšení na naší straně. Za předání této hudebnice, za objev roku. Ještě jednou blahopřejeme. Tady máš tu těžkou cenou sošku. A je pochopitelně nutný připomenout, že společnost Lenovo poskytla prohlídce v kategorii objev roku, tedy pro tebe, smartphone Lenovo Vibeshot, který neuvěřitelně skvěle fotí a to si můžeš i sám vyzkoušet. Tedy blahopřejeme. To je skvělý, děkuju. To je skvělé, to jsme nečekali. Tak přátelé, my pokračujeme dál, protože za chvilku před námi kategorie domácí kapela. Ano. Což je taky velmi explorovaná kategorie. Buďte dál s Evropou 2. Čau. No tak bychom se to řekli předtím. A my jsme to rozhodně slyšeli, že my jsme stažili mikrofony, když se pívá, že by to nevaz bylo totiž, víš. Ne, tam šlo totiž o tom, ono to šlo, ale to by se muselo říct předtím. No jasně, no. Že jako, ale kluci zaspívejte taky, pak už během toho to nejde. Na příští, no. No, možná příští. Tak jo. Tak jo. Leoši, tak se dáme všichni fotit společně. Přátelé, teď vidíte společné focení. Vysmahni. Taky děkuji. Co? Ten bumerang, že uděláme, takový to rychlý video. Jo, já co mám teda dělat? Hele, musíte se rychle hejbat, jakkoliv chcete, ale rychle se hejbejte. Nebo chceš něco dělat s kytarou? Nebo je, ty to držnou se, no? Jo, tak jo. Rychle, to já udělám. A to s tou cenou, jo? Jo, jo. Můžeme? Tak se připravte. A jdem, jo? Ještě mi, prosím. 2, 1, teď! Začalo už, jo. Štěpáne, můžeme tu fotku? Kluci, Leoši, ano, můžeme spolem. Jo, v tom studiu, ty dva. Sebastiane, mohl bys prostě pozdravit fanoušky na Facebooku, který na nás teď koukají a třeba jim něco vzkázat? Jo. Má ně takovou jako řeč, víš, děkovnou. Tak jo, zdravím všechny fanoušky Evropy 2, všechny, co se právě dívají. Jsem hrozně rád, že jste hlasovali, že podporujete dobré věci a že tady to rádio funguje a jsem za to strašně moc rád, mějte se všichni krásně, užívejte si to a mám vás rád. Hele, oni tě mají taky moc rádi, zdraví tě, posílá ti srdíčka, tak to má bej. Tak gratulujeme, to je náš objev roku. Je to těžký, opravdu je to těžký. No, betonový, no. Přátelé, vidíte, že tady je opravdu živo. A já se teďko podívám do scénáře, protože opravdu už sama ani nevím, jaká kategorie nás dál čeká. Takže to byl objev roku a Sebastián. A teď nás čeká domácí kapela. Tak uvidíme, jak to dopadne. Musím teda říct, že opět je nominovaná Slza, takže jestli Slze držíte palce, tak opět máte šanci, že vaše miláčky uvidíte. Pokud Slze palce nedržíte, tak uvidíme, třeba dojde i na někoho jiného. Já myslím, že my se půjdeme zase zpátky vrátit do studia, protože tam samozřejmě se děje ta hlavní věc, takže jdeme na to. Jsou tady pořád. Dobrý večer. Vlastně kluci, teď se bude vyhlašovat domácí kapela, jo? A vy jste zase nominovaný. Myslíte, že máte šanci? Zatím máte dvě ceny, pokud se dobře... Ne, počkej, máte dvě, nebo? Máme dvě. Zatím máte dvě. A je tam obrovská konkurence, tak nám to naši zájem pak na nás máš. To je pravda, no, ty jsi vlastně podílal nám pak, takže to je tvoje cena. Máte jich ale fakt hodně teda. Myslím, že jako jedno musí Tak jako mohla bys, jestli máš místo na poličce doma, tak jako... Já tam mám místa, hele, já tam mám spoustu místa. No nic, hele, tak já jdu zpátky do studia a uvidíme teda, jak to dopadne. Tak přepínáme zpátky do studia. Mně to zase nejde přepínat. Jako třeba zajímalo, kolik se vlastně třeba nějaké pročerpá jako ty vody na technický sníh třeba, že? Protože se vlastně říká, že jsou ty účty obrovský za vodu v horských střediscích.
Já nevím, že jako ta informace třeba... Je to strašně hrozně moc. Je to hrozně moc. Ale používáme vodu přírodní, takže žádný velký drama s úbytkem vody z vodovodního řádu není. My tady máme i speciální, takový velký skipas, řekněme, neboli voucher, který z kterého Bildaru Klin věnuje právě pro hudebníky vítězné kategorie domácí kapela. Jsou to skipasy v hodnotě 10 000 Kč pro vítěznou kapelu. Tak, my jste tady všichni přes tu kulturu, my jsme přes sport, jsme to znamená, že to skloubí, že vlastně kulturní kapela vyrazí, umělci z Prahy nebo od někud vyrazí do Špindlerova Mlýna se zajezdit. Za 10 let se ujezdí. Přesně tak, přesně tak. My si dáme právě v tuto chvíli nominaci v kategorii domácí kapela. Pojďme na ně. Je to třeba s rukama nahoru, nebo jo, víc k sobě, nebo mikrofon, sluchátka, co sluchátka, jo, přepali, přesně. Jenom ne do obličeje, super. Jo, to bylo super. Pecka. Pecka, děkuju moc. Děkujem. Děkuju. Děkuju, cik. Tak jo, zítra. Děkuji se, ahoj. Čau, zítra. Čau, čau. Čau, čau. Čau. Ahoj. Díky, čau, čau. Štěpán, je to dobrý? Je to ok, super. Tak nám odešli, přátelé, my se vracíme zpátky k domácí kapele. Díky, Ndro. Jo, jo. Zmájový louky. No jo, jo. Krásný ceny tady máme. Do Špindlu. To je tak na tři sezóny, ne? My nejsme levní. Jsem to zkusil. Píšete Miraj nebo Mandraže, Atmo Music, Souza. No nejvíc tady píšete Souzu. Musí to být Souza, no tak vidíme. Tahle cena je za domácí kapelu. Přátelé, toto byly naše nominace. Kapela domácí. Velmi zásadní nominace, zásadní kategorie hlavně. René, co také rád posloucháš třeba ty za český kapely? Máš nějaký svoje favority? Já jsem si hor, tak jsem přes ty jodlovačky spíš. Ty se z jodlovačky. Takže to je Jiří Korn. Můj dědeček mě učívával jodlovat. Jo, teďka máš 40, ano, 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 ale to je velmi starý song s tím, jak dědeček učívával jodlovat Jiřího Korna. Nicméně, my máme před sebou vyhlášení tady i obálku, ve které je už skrytý vítěz v kategorii domácí kapela. A pojďme si říct, že se tady schyluje k dost zásadní věci, totiž že v nominaci byla opět kapela Slza a může proměnit už třetí nominaci. Ano. To je samozřejmě nutné připomenout. No je to nutné připomenout a bylo by i nutné se o tom teď přesvědčit. Ano. Čili René, my ti předáváme obálku a v tu chvíli poprosíme o otevření a vyhlášení domácí kapely za rok 2015 v rámci hudebních cen Evropy 2. To na mě už to dovolu. Je to napínavé. Tak, vítěz hudebních cen Evropy 2 v kategorii domácí kapela. A já už to vím. Protože jsem z toho sportovního odvětví, tak bych vyhlásil hat-trick skupiny Slza. No, Slza po třetí! To je neuvěřitelný, přátelé. Jsme o tom mluvili. Gratuluju. Ještě, že jste nešli domů, kluci. A pro kapelu Slza tentokrát v kategorii domácí kapela. Pánové, já si... Díky moc. O čem my teď budeme mluvit? Pojďme se bavit o horách, o cestování. Přesně, jak pojedou na vlastně. Ještě předáváme, počkej, ještě jo, předáváme. Ještě dostaneme. René předává 10 000 na skipasy. Takže se pojďme bavit, tak budete vyžovat. Skipasy? V hodnotě 10 000. Ano, v hodnotě 10 000. Můžete jezdit do Alenu. Děkujem, tak to si vezme ty tady těžkou sošku. Já se vezmu tady jenom ty skipasy. Tak mi strašně děkujeme fanouškům za hlasy, že jako tři nominace proměnit je neuvěřitelný, tak díky moc.
No, já jsem chtěl si poděkovat. Ano. No, no hlavně já jsem chtěl poděkovat mojí babičce. A to protože já jsem babičku přiměl, aby poslouchala Evropu 2 jenom kvůli tomu, jako aby si poslechla, jestli jsme vyhráli, že jo. No, je pořád totiž našla gol, yeah. Ta bude plakat, už po třetí vlastně, že jo. To je krásný. No. To je krásný. Já si pece tí babičce mám, že poslouchala ne dlouho, protože to bude velmi emocionálně náročné. Babi, mám pro tebe skipasy, ale můžeme si zaležovat. Kolik je babičce zhruba tak? Ježíš, Marata, nemůžu říct, já to řeknu špatně. Aj. 3 roky plus minus. Přesně. 65. Babi, promiň, babi, promiň. Počkej, 65. Ještě takhle. 65. Už jen se říká mín, takže když říkáš vždycky mín, bude to jenom lichotka. 55. 55, babičce, krásně. Babičku, tedy. Babi, jak jste na tom se sportem, protože jste dostali hezky pasy v hodnotě 10 000 Kč do Špindlerova mína. No tak... Ale to je příležitost naučit celý život. Počkej, já naležím na postav na mínku. A pro mě přežijte si to obnovit, protože já měl jako snowboard, ale strašně dlouho, vlastně strašně dlouho, dva roky se na to nestál, takže se těším, až to nějak, že se oživím. Tedy, přátelé, my blahopřejeme už po třetí dnes kapele Slza k proměněné nominaci v kategorii domácí kapela. Ještě jednou chlapi blahopřejeme. Díky moc, po třetí děkujeme. Děkujeme i René Hronešovi, marketingovému řediteli ski areálu Špindlerův Mlýn za ceny i za předání ceny. Ano, nech tam sníží a je tam furt tak pěkně, tam je. Díky moc. Tak René, děkujeme. A my si jdeme dát lhůtu záručně, jak se právě teď na Evropě 2. Kluci, máte vůbec radost z té třetí ceny? Hlavně to, já jsem spíš takový vyukaný, protože ono jako tři nominace a je to docela... Tři nominace, tři ceny, to se... A jste tady aspoň autem, abyste to jako odvezli, protože já nevím, jako tramvají to zahájí. Já jsem přijel igelitky. Já jsem přijel taxíkem, ale Lukáš má igelitky, takže to narveme do něj. Nevím, jestli to udrží tady tu těžkou cenu, ale tak jako uvidíme. No tak budeme vám držet. Děkujeme za hlasy všem, co, jestli někdo z vás, kdo sleduje, nám poslali hlas, tak děkujeme. Ale všichni, co sledují, tak vám dali hlasy. Máte tady strašně moc pozitivních vzkazů. To snad ani nemusím říct, no jasně. To není možné, že bychom měli pozitivní vzkazy. Hele, téměř všichni, 90% fanoušků vám to přeje, jo. Moc děkujeme všem za těch 10%. No tak ty třeba Miraj, viď, tam taky byli a tak jim to přáli. Pustí tak fotku, jo. Smile! Přátelé, já zase mířím do zákulisí, protože tady se chystá vyhlašování domácí zpěvačky. A máme tady legendu mezi hlasateli, pana Alexandra Hemalu, který nám tuto cenu bude vyhlásit. Právě teď jste na Facebooku, v živém vysílání. Ušitří mám. Ušitří máte, ale hlavně nám to neukazujte, protože to musí samozřejmě zůstat... To musí zůstat tajemstvím. Kdybych byl zbabělec, tak s tím uteču. No tak domácí zpěvačka, já nevím, jestli byste s tím úplně oslnil. Musel bych se přeoperovat, no. To mě za to zase nestojí, to je pravda. No tak nám řekněte, jak se máte. Jak se mám, tak vidím sami mladý lidi, tak jsem trošku se narovnal. No a vás vidí spousta lidí na Facebooku teďko. To se na to dívají se teď, lidi. Teď je to normálně živej přenos. V životě jsem neviděl Facebook, tak já se trošku upravím. Jak se udržujete, v kondici hlas? Vy ho máte prostě jak zvon, tolika let. Přijde hodně pít, hodně kouřit, potom je to pravé. A je. Takže no, to nebudu radši ani. No a já mám říkat. Ještě jednu otázku. Vy jste dlouho šťastně ženatý. Tak, no je to šťastně, pravda, ne? Šťastně, to by se líbilo mý manželství. No, asi tak, jo. No, tak a máte nějaký recept na to šťastný dlouhodobý manželství? Musíte si nějak vonět. Musíte takže dobrá kvalitní voněvka základ, a nebo to ještě to musí jako nějak být takový to nějaký vnitřní takový jako ne. No tak samozřejmě nebudeme zdržovat. Ano, neukazuju. Jsme zvědaví. Dobrý vás, Jindřich. Dobrý den, Jindřich. Tak pojďte k nám. To byl pan Alexandr Hemala, který nám předá teď cenu pro nejlepší domácí zpěvačku. Jasně. Tak chceš sedět nebo nedostávat? Jo. Tak tím pádem za 30 vteřin můžete udělat úplný úvod. Úplně bych dal úvod, jakože poslouchat. Chlapci se tady právě potykali, jak jste si asi všimli, tak tohle je přesně to zákulisí, který jsme vám chtěli ukázat. Tak jdem na to. Vážení posluchači, posloucháte hudební CD Evropy 2, ale to je posloucháte Kryštát. Hudební CD se to jmenuje, jo? Ano, mám. Jo. Bomba.
to je bomba. Dámy a pánové, posloucháte předávání hudebních cen 2015. To máte borce hlas. Tohle to je hlas. To je staniční hlas. To je hlas. Vy máte staniční tak, přátelé, hlas. Můžeme kruci, dát... To já nedám. Přátelé, slyšeli jste právě teďka legendu televizního vysílání Alexandra Hemelu. Saša, ahoj. My tě vítáme moc. To je od vás hezký, že jste si pozvali staříka. Vy chcete trošičko, aby se zvýšil věkový průměr posluchovosti rádia Evropa 2, nebo jak to se mám cítit? Já si myslím, že je pořád se co učit od těch starých bardů. Jo? To 100%. My v rámci vlastně úcty, já se s tebou vidím poprvé, děkuji samozřejmě za tykání. A musím říct, že jsem jako velmi rád se potkat s někým, koho jsem vídal už úplně odmala v televizi. Jasně. Mimochodem, to bylo vždycky čtený. Člověče, vy mě takhle, hele, takhle mě můžete houpat, ale takhle ne, točit už ne. Ne, ale to je opravdu pravda. Ne, fakt? Ale jo, člověče, ale když jsme začínali, tak to nebylo nic psaný. Že jo? Nic psaný. Já jsem si to říkal, že jsme se to opravdu museli naučit. No, že nebyly prostě čtěcí zařízení, no, že? No, tenkrát, že? No, tam běhali lidi takhle se čtvrtkama maximálně. Ale... tak čověče, to jsi pak šel těma očima, no taky se to, když bylo nejhůř, tak se to taky touhle cestou dělalo. Ale víte, co je, pánové, jako nejbrutálnější, že třeba v Americe do dneška mnoha talk shows jsou furt právě ty cue cards. Jo, ty kartičky, kde to má on napsaný jako na papíře. Ovšem, bacha, to se naučit jako chytat, říkat, to není vůbec žádná sranda. Aby to nevypadalo, že tě kouká jenom... To už je vyšší dívčí. No jinak, jaký to teda je, ty moderní technologie, je to spíš pozitivum, nebo zpětně za to, z toho televizního vysílání to bylo dřív lepší? Ale ne, no tak samozřejmě je lepší se nic neučit, ale zase prej Alzheimer dřív přijde, jo? Takže já nevím, to ještě neťuká na brata, tak nevím, ale jako tu paměť se učit, to je dobrý, to se jako vyplatí. No samozřejmě, takový ty luštěnky, sudoku a tak dále, to prej funguje, to skvěle. No a Tomáš to nevím, praktikuje teda praxe. Já to praktikuju. Sudaku jsem ještě nedal dohromady. Sudaku. Tohle to já taky ne, to já nesnáším, jak jsem čísla, nevím, neznám, děkuji. Nedopočítám se. My jsme v kategorii Sašova domácí zpěvačka, což je samozřejmě kategorie, na kterou všichni... Domácí zpěvačka, no, tak já jsem si to tak, když jste mě to řekli poprvé, jsem si říkal, no bude to třeba Helenka Vondráčková nebo Maruška Rotrová, tak to, ten je můj věk, tak jsem si říkal, a pak jste mě ohromili takovýma jménama, který samozřejmě znám, zase takový neandertálec nejsem. Koho tam máme? My máme nominace, tak si pojďme poslechnout, kdo v této kategorii soutěžil o zajímalo, celkové vítězství. Tak pojďme na to. Saša je prostě bezvadný. No já vím, já jsem taky ho tady potkala teda poprvé v životě a je to úžasný zážitek, no. Je to prostě legenda. Je to prostě legenda, jo. A fantastický bylo, jako my jsme se Sašou viděli už jako předtím někdy při nějakém rozhovoru. A já jsem si říkal, mě se nebude pamatovat samozřejmě nějakýho troubu, že jo, mladýho. No pamatuješ, říkal, ty vole, jsme si tykali, ne? Jestli to není tím, že nejsi mladý trouba. Jenom trouba teda, no, to je možná tím, že už jsem docela starý právě. Takže tam jsou. No super. Takže my půjdeme na nominace. Tyhle dvě, jo? Ne, ještě víc nominací je tam. On je tam víc samozřejmě. Právě Saša teďka zjišťuje, jaký jsou všechny moderní zpěvačky, že jo? No. Ano. Okay. No, umějí zpívat. Umějí zpívat. Lenky Filipovou. Ano. Znám, jasně. Leny znám, ano. Fanoušci vás moc zdraví. Fakt, jo. Tady jste bezvadný. Tady máme živý přenos, že jo, to víte. No, jedem na Facebook, pořád živě. Dřív to byly ty velký přenosový vozy, teďka se to vyjde do takovýhle malý krabičky. Báječnej, to jsou samý nádherný přívlastky. Ježiš, mane, tak si teda sundám brejo. To se víc narovná. Šarkes. To je... ani vy. Verona, moje oblíbená Verona. Zdravím Markétu Jakšlovou a samozřejmě teda i Petra Federa. Vy to možná, přátelé, nevíte, ale Tomáš miluje Veronu natolik, že tady na nástěnce visí její fotka, aby se na ní mohl každý den dívat, jo? Tak to jen tak, byste věděli. Kluci, no já jsem s vás nadmíru spokojený, ale vy jste mě řekli při tom, když jste dávali nominace, že si můžu vybrat. A že to můžu dát holce, která se mně nejvíc líbí. Hele, já jenom takhle, malá reminiscence, protože už něco pamatuju. Ano. Ale já si pamatuju, když Lenka Filipová vozila v kočárku Leny. No, a my jsme bydleli na Hanspalce kousek od sebe, takže ona
to takhle štrádoval, já ji vždycky z okna pozdravím. Takže Leny, samozřejmě bych to přál hodně, ale když to nevyhraje letos, tak to vyhraje příští rok, jasně. Jako tam má život před sebou. Ale obecně, jo. Saša ještě totiž viděl, jak Lenka Filipová vzí v kočárku Leny a mění pleny, že jo? No jasně, no to jsme žehlívali v té době, akorát jsem neviděl kojit, to mi trošku mrzí. Tam mám ještě trochu nedoťuky, ale... A tak pokud nás poslouchá Lenka Filipová, tak samozřejmě může poslat fotografii. Napraví, no, nebo... Lenko, drž se. Lenko, drž je. Na druhou stranu musím teda říct, že ta kategorie by mohla být teďko nová, mohla by se jmenovat kategorie Saši Hemaly, nominace Saši Hemaly. Ano. Cena Saši Hemaly. Jo, že vlastně by to bylo v rámci toho televizní tý kategorie, kterou máš sebou. Jo. Ty bys vybíral ty? No člověče, já mám teda jako hudební, já mám hudební hluch, takže ten výběr by byl, ale zase by to bylo zajímavý, že to zpívat, to jako hezky zpívat, to není kum, že, ale zaspívat vošklivě, aby to někdo poslouchal. Sašo, no. My tentokrát to necháme tak, že dělej posluchači nejlepší domácí zpěvačku a my přijímáme v rukou, nebo respektive já konkrétně, obálku s vítězkou letošního ročníku. Takže ty balíš vítězku letošního ročníku, nebo rozbaluješ? Ne, rozbaluješ i čteš rozbaluju ty, Sašo. Rozbaluju já. Všechno na tobě. Já pouze předávám. Já tam musím vrátit ty brejle zase, hoši ty. Saša se sundal brejle, aby měl na Facebookovém přímém přenosu více faninek. Ale když to sundat brejle na to, brejle na to, to je pro mě fitko. Ale teď jsou, Sašo, jako ty operace brejle hodně vychytaný, těch očí. Ne, to je lepší brejle má. Můj velmi dobrý kamarád si nechal udělat operaci, když furt měl brejle no. Rozsednu si a ztratě. Říká, že výborně. Ne, lepší s brejle, když nevíš co a jak, to chci chvilku hrajit s brejlema. Mezi tím tě možná něco napadne. Huši, já to teda vytahuju. Pozor. Tady můžu vylovit. Vytahujeme, ale ať nevidí tady přímo Kateřina Říhová, která má přímo přes na Facebooku. To je Kateřina Říhová. To je Kateřina Říhová. Vada, tohle obsluhuje Kateřina. Ano. Já si koupím Facebook, čoč. Ano, to je Kateřina Říhová. Nestojí to moc, kvůli Říhové si koupím Facebook. A pojďme na vyhlášení. Ale já už ji tady mám, chlapci, já už ji lovím, já už ji nevidím jméno, ale vidím obličej. A to je, mám to zvolat? Ano! Je to Barbora Poláková. Barbora Poláková! Komárá! Zpěvačka roku 2015. Ale to je ta nafrněná. Ano! To je ta nafrněná, ale tu mám taky rád. A to je ta protože, bacha, já jsem taky, to už je taky díl, ale tančil jsem a Bára tančila rok nebo dva po mně, tak aha. Pak jsem dělával ty tiskovky, takže Báru si moc dobře pamatuju a má ladné pohyby a to se mě u děvčat moc líbí. Ono, my jsme tady říkali totiž, byla tady i Maruška Doleželová, která tančila ve Stardance letos, ano. Tak jsme se bavili právě i s Lukášem Pavláskem, že když žena hezky tančí, bývá dobrá v milování, se říká. Říká se to tak. Takhle je nějaká teorie, kterou může Saša Hemala potvrdit nebo vyvrátit? Člověče, já nemůžu vyvrátit žádnou teorii a potvrdit tudíž taky žádnou. Ale pojďme udělat jednu věc, jo. Všichni hromadně zavoláme Báze normálně. Jo, takhle. My zavoláme a klidně Saša... Ona tady není, já se tady se díval, člověče, Bára, pod stolem jsem se díval, nikde není. No, ale my můžeme zavolat a klidně ti dáme rovnou hned jako na drát a můžeš si jít třeba představit, můžeme udělat tady prostě nějaký fórek. Jo, my se děkujeme do středu, do ústraní, se říká se, že ne do strany. Protože Bára má pracovní povinnosti, už nás to upozorňovala, když jsme jí volali s nominacemi. Pokoušíme se spojit s Bárou Polákovou. Tak teda vrátím pauzička to. No tak ona ta pauzička neuškodí. Ne, ona nikdy neuškodí, no. 5000 lidí přejde dál. Tak teď nám to zatím ještě nezvíme. Oni zůstanou. Oni jsou, to jsou věrní posluchači. Čekaj, a věrní diváci. Bacha, už to zvoní. Ježišmarja. Úctivá poklona, domácí zpěvačko, Báro Poráko. Fakt jo, Ježišmarja Hemala, váš obdivovatel. Ježiš, já jsem si řekl, že Liškovi ukousnu ocas jenom, abych vám byl blíž. Hele, já mám hroznou radost, že zrovna vám to můžu předat. Teda na dálku, jo. Ale chtěl jsem se s váma domluvit, Báro, je tam je to krásný, je Evropa 2, E2. A je tam štítek, kde jste teda domácí zpěvačku, ale kdybych to odloup, tak bych tam mohl dát domácího zpěváka. Ne, já vám to zachovám, protože vy si to zasloužíte. Krásně jste tančila, krásně hrajete a teď ještě zpíváte. Já myslím, že vy jste to tak jako úžasně zaoblila a já vám přeju, aby se vám dařilo a abyste taky toho Lišovna skrtila trošku a všechno dobrý a už je skrocený.
Jako hora. Tak dobrý. No tak jo, tak já vám tady předám chlapce, kteří tím provází a je mi teda ctí, že jsem vám mohl předat domácí zpěvačku 2015. Barbora Poláková. Ještě jednou potlesk. Saša Hemala, díky za předání ceny. Báro, ahoj, zdravíme tě. Ahoj. Báro. Ty jsi prosím tě opravdu první interpretka, který jsme už za ty 3 roky jako volali a byla připravená, že jako poslouchala to rádio. To je samozřejmě skvělý. No. Jinak Saša nám řek všechno, co jsme chtěli my dva vlastně říct. Jo, on je profesionál, on už to zná, co prostě v daný moment říct. Ostatně pojďme ale nějaký vyjádření k posluchačům, který hlavně stojí za tím, že se vyhrála domácí zpěvačku roku. Je moc šťastná, přátelé. Kdybyste to neslyšeli náhodou. Teď musíte být nafrněná prostě. To musíte začít nafrněnou a skončit nafrněnou. Bára možná konečně bude opravdu nafrněná, protože vyhrála tu cenu, že jo? A mezi to ještě dát krávu. Teda, no máte teda před sebou velký úkol. Nechtěl bych být na vašem místě. Tak děvčátko, ať se daří, no, my jdem dál, tady oni mají cen, člověče, to celá Česká republika dostane cenu. Teď si pojďme dávat všichni cen, teď je to hezký. No, jasně, pěkný. Každý si. To je ono. No jasně, každý si dobrý. Zaslouží nějakou cenu. Tak Báro, my ti moc blahopřejeme. Sašo, vy dostáváte... Ať vám to zpívá Baruško, papa, nasle. Sašo, vy dostáváte cenu za nejlepšího předavatele dnešního. Opravdu. Zgrácí se to předal, zgrácí. Tady byli krásný. A Báro, my teď dáme nafrněnou. Tak se jo, užij a ať ti to Báro všechno šlape. Těšíme se třeba příště někdy i osobně tady na Evropě. Tak ahoj. Ahoj. A za chvíli už je celkový vítěz tohoto ročníku hudebních cen Evropy 2 za rok 2015. Ano, Sašo, my ti moc krát děkujeme, moc rád jsem tě poznal. Já vám taky, chlapci, děkuju. Děkuju, jsem rád, že jste mě viděli. Ahoj. Laďte dál Evropu 2 a hudební ceny. Tak super. Oni teď víš, na to se oni teď říkají. Tak přátelé, slyšeli jste sami, vyhrála nafrněná a možná to nevíte, ale to je prostě písnička, kterou my jsme si oblíbili úplně na začátku, ještě než začala být slavná a jeli jsme ji tady celý léto, opravdu naši kolegové to můžou dosvědčit, že minimálně 2-3x za ráno jsme to tady pouštěli a neskutečně jsme se to užívali. Nebylo s nima k vydržení. Co říkáš? Že nebylo s nima k vydržení, to tady furt jelo, 12-15, to je furt, dáme si naši oblíbenou písničku. A furt. Je to pravda. A proto teďko, když konečně se stala Bára Poláková zpěvačkou roku, my jí moc gratulujeme a jdem si to tady užít jako v létě. Jako za mladá, nafrněná, hysterická. Dostaj, no. Nafrněná, hysterická. Nafrněná, ironická. To je Facebook, jo? Furt ještě je to pořád Facebook, to jede dlouho, tak jedem. A zesilte to, kluci. My tady máme samozřejmě důležitý přípravy, no ale teďko je důležitý. Myslíte, že je důležitý tančit, tady Stanička, prosím, no. No to snad ne. Jo, psali tam mimochodem, kde je Zorka, tak tady je Zorka, jo? Ona neodešla, ona je tady pořád. Ježíš, to je hezký, že se po mně takhle někdo schání. Kdo se po mně schání? Spousta. No, to je krásné, tak já vás moc zdravím a jsem ráda, že se po mně scháníte. Jo, co se děje? Jendro, ještě pust ještě ten jeden refren. Ano, přátelé, co se tady teď odehrává? Před námi je poslední kategorie a to bude úplně největší kategorie, tedy absolutní vítěz. Já myslím, že to je tak trošku jako skoro jasný z hlediska počtu cen, ale uvidíme. Nafrněná, egoistická. Já nikdy nevím ty slova, jak tam jsou úplně jako přesně, jo? Nafrněná, egoistická. Nafrněná, ironická. A problematická. Nafrněná, ironická. Nafrněná. Co tam píšou? Ale stejně vás máme rádi, holky.
Ale my nechlastáme. My máme radost práci, za Báru Polákovou. My si to jenom takhle umíme užít. Měli byste se to taky naučit. Možná se na nás Bára Poláková dívá, takže zdravíme, Báro. Moc jsme drželi palce, je to strašně naše oblíbená písnička. A gratulujeme! Už to je ta cena. To, ano, to je ona. Je to trošku zrcadlové a to nevadí, no. To nám prominete. Prosím, nespívejte, cože? Jseš týpek? Já jsem týpek. Naprněná! No tak já myslím, asi stačilo, ne? Co říkáte? Holky, už jste si o sobě udělali obrázek. Ano, jak řekl Saša Hemala, to je ostuda. Mně se nejvíc líbilo, jak Saša Hemala říkal, že si koupí Facebook. Ano, aby mohl být také na tom Facebooku. Mark Zuckerberg už tuhle informaci zaregistroval a hodlá s ní naložit po svém. Tak jeden. Holky, pojďte se. Posloucháte Evropu 2, hezký podvečer, přátelé. Všechno tady šlape jak hodinky, protože koukáte na mentions na náš Facebook, tak vidíte, že tady šlape i jak hodinky. Už celkem velká party, protože my jsme vlastně rozdali 99% všech cen. To 1%, který zmiňuje Šindro, je absolutní vítěz hudebních cen Evropy 2 za rok 2015. To znamená kapela, která dostala, nebo interpret, který dostal nejvíce hlasů od vás, posluchačů. Ano, já si myslím, že je to víceméně úplně jasný. Tak talentů tady bylo fakt strašně moc. Já díky tomu, že vlastně většinu z nich jsem mohl zařít i na Unplugged, tak musím říct, že kompletně všichni jsou fakt jako extrémně talentovaní lidi, dělají skvělou hudbu. Myslím si, že na tu Českou republiku, na ten náš rybníček, je to potřeba, jako, jak se to říká, jako prase drbání nebo kozy jako prase drbání? Jako prase drbání. No. Jakože prostě tu hudbu dneska dělat fakt jako není jednoduchý, spoustu z nich do toho dávají ohromnej část, nech toho, my drbem. Interpretu od Slzy přes Krzyndla X přes Sebastiana a opravdu naživo zpívat není žádný med. Všichni to zvládli skvěle. Je potřeba si i říci, že vy jako hlasující posluchači získáte nějaké to ocenění, konkrétně společnost Lenovo věnuje smartphone Vibeshot, který neuvěřitelně skvěle fotí pro toho, kdo jako v pořadí 500 hlasoval. Ski areál Špindlerův mlýn věnoval pro 3 hlasující po 2 denních permicích právě do Špindlerova mlýna a výherce samozřejmě bude zveřejněn na webu europa2.cz. Tak, přátelé, co se týče absolutního vítěze tohoto ročníku, tedy hudebních cen roku 2015, tak tam je to jasné. Hele, já se dívám tady na příběh přednost na Facebooku a je to tady opravdu, musí to být Slza, raději, nejradši Slza, jasný Slza. No to si pište, že to Slza je. Je to Slza, já samozřejmě otevírám tuto obálku, která to jenom potvrzuje. Ale jako třikrát, to je prostě každému jasný. Kapela Slza, absolutní vítěz hudebních cen za rok 2015, za největší počet hlasů od vás, posluchačů. Ano, jak už jsme teda říkali, doopravdy úcta a klobouk dolů všem interpretům, který v hudebních cenách Evropy 2 byly za rok 2015. Doufejme, že se jejich počet zvýší na příští rok a zintenzivní obecně. A já si myslím, že je čas se rozloučit. Je čas se rozloučit, poděkovat vám, posluchačům, poděkovat pochopitelně i partnerům výročních hudebních cen, což byla společnost Lenovo a Ski areál Špindlerův mlýn. A pochopitelně u dalších hudebních cen, tentokrát to bude za rok 2016, které budou v roce 2017, ano. Tak se opět budeme možná těšit my dva. Tak přátelé, díky moc za skvělou 3hodinovou jízdu v režii Evropy 2. Já, Jindra, Ekl i Tomáš zase. Kaťo! Asi půjdeme do práce. No, tak půjdeme do práce a budeme zase v odpolední show od 15. Od 15 hodin. A teďka pro kapelu Slza i pro všechny interprety, kteří tady byli a byli oceněni, vyhráli nějakou kategorii, legendární song od kapely Queen. A we are the champions. Takže všichni jste šampioni, ještě jednou děkujeme a hezký večer s Evropou 2. Ahoj! Ahoj! I've made a few. Já neznám text, nebudu dělat ze zpíva. Přátelé, my se loučíme, jsme strašně rádi, že jste se dívali. Doufám, že jste si to užili, my strašně. A za rok zase čau. Čau. Hezky.
Ahoj. Jindráško. Jo, zavolám, jo. Přátelé, jestli jste neodešli od vašich přijímačů, od vašich Facebooků, dobře jste udělali, protože teď máme ještě taková... pro vás specialitku. My se budeme dělit. Točíš sebe vlastně, viď? Točíš sebe nebo nás? No teď točím ne, vás. Člověk neví, jestli točíš víš jako přední kameru. Teď točím vás, no. Kluci. No? Točíš sebe. Tak, celkový vítěz hudebních cen Evropy 2 za rok 2015. Tak, kluci, My jsme se rozhodli. Cen máme hodně. Máme cen hrozně moc. A vy tady celý den předáváte ceny. A vy tady rozdávali celý den ceny a žádný jste nedostali. Tak my jsme si řekli, že by bylo fajn, kdybychom se podělili. Ne, ne. Takže já bych teda jako gratuloval tady tobě. Děkuji. Tady máš jednu naši. Ne, no ne. No tak to je ošem. Ne, ne. No ne. Já pocituji, že to máš ty. No já to mám svoje jméno. Ne. To je nádherný. Tak to vám, chlapci, Ježíš, tak to moc děkujeme. Děkujeme. To je vlastně jako poprvé, já jsem nikdy neviděl, že by dávali moderátorům ceny. No, jako, ale jsi žádný hudební, že jo? Ale tak asi ono vždycky přišlo jako kliše, ale já jsem to vážně nečekal teda. No, já taky ne teda, no. To je fantastický pocit. To je opravdu moc hezký. Komu by si chtěl poděkovat teď, když jsi dostal cenu? Tomáši, máš šanci. Mámě, tátovi, že si udělali čas a udělali mě. A vůbec všem, kteří na tom spolupracovali, na tom předávání, ne na tom dítěti teda, takhle se to, aby měli prostě, někdo takhle řekni, co tady zase. Ne, jako, já nevím, co říct, je to dobré, hezký, my jsme to nečekali, že dostaneme hudební tak jako cenu. Jindra má rád trošku... nábytek z betonu, že jo, to se o tobě málo ví, ale ty jsi fanoušek, ano, takže vlastně... Ano, já jsem fanoušek betonu, se ti to bude hodit. No, a víceméně vidět, že ty myšlenky mají nějakou schopnost se zmotňovat, no. Protože já jsem vlastně, tak jako tajně jsem si jako říkal, bylo by dobrý tohle to doma mít, jako... A je to super. A máš na to doma místo na policce. To je úžasný. No ale ty police ale... budou se trochu převrtat, že to neunese teda tohle to rozhodně. No, až tam položím, tak to bude. To asi jo, Takže ještě jednou, chlapi, moc děkujeme. Moc krát vám děkujeme, to jste. My děkujeme za vaše moderaci. A samozřejmě my se loučíme s kapelou Slza, která ovládla jako absolutní vítěz letošní hudební ceny. Je to tak. Tak jste si to vyhlasovali, tak to máte. A je to dobře vymluvit. My děkujeme moc, ještě jednou díky moc a... Tak zase za rok. Tak zase za rok. Tak čau. A teďka už za roku se loučíme, ne jako předtím, ale teď vážně. Vážně. Ahoj, díky moc. Čau. Hudební ceny Evropy 2.